Dámy a pánové, vítejte zpátky u posledního zápasu o velkého finále Playzone ligy. První historicky. Tak velký finále, že jsi to řekl čtyřikrát. Samozřejmě, to je finále finále. A ještě to úplně závěrečný finále bude až v té poslední hře samozřejmě. Vítám tady u sebe teda ještě jednou Mozilu a dokonce i Bronka, kterýho vy bohužel na kameře tady nevidíte, ale budeme kástit tenhle zápas ve třech. Tak co Mozi? Exetus nebo Esuba? Ti z vás, co sledovali takový ten krátký analýz desk, co jsme měli po zápase o třetí místo, já jsem se klanil na stranu Esuby, ptal jsem se některých hráčů z Fraternitas a i některých hráčů z Majestic Lions. Víceméně celá Alza Tech Zone dává větší naděje právě Esubě, ale Extatus rozhodně není tým, který by se měl podceňovat. A neměl by se asi podceňovat. Čekáš, Bronko, nějakou 20-minutovku rychlou na schladění žáhy? No určitě nějaká vysnoubolovaná hra by mohla přijít, ale 20 minut bych neočekával ani od jednoho týmu, že by se nechal takhle rychle ukončit bázi. Přece jenom jsou to zkušenější týmy, dokáží zpomalit ten soupeřící snowball. Mohli jsme dělat Extatus vlastně oba zápasy proti Fraternitas. V Early byli behind a podařilo se jim otočit pak v tom midgameu na ty teamfighty. Takže a Esuba, viděli jsme krásnou koordinovanou hru z jejich strany už vlastně několikrát, už i na předchozích turnajích nebo ligách, takže určitě Esuba bude favority, ale já bych očekával, že hry budou okolo tak 35 minut. Očekával bych tři zápasy osobně. Bronko říkal, že Extatus v obou dvou hrách proti týmu Fraternitas hrál ze začátku behind, musel se do toho dostávat, musel hru otáčet. Čekáš podobný scénář i v těchto těch následujících hrách, Mozi? Já očekávám, upřímně mě bude zajímat, jak se týmy postaví k draft fázi. Naposledy, když jsme sledovali Extatus versus Esubu, nebo co já jsem měl s Bronkem možnost komentovat v ROG, tak tuším, že to byl ten zápas, kdy Russo hrál Talona na midlane, že ano? Blind pick Talon to byl. Blind pick Talon na midlane a právě ten mid mě bude zajímat, což jakoby následně zodpoví na otázku, jaký já očekávám průběh zápasu. Myslím si, že to bude hodně ovlivněné právě tím, co se zjeví na midlane. A nemyslím si, že uvidíme nějakého asasina na midlane. Jako nám ukazuje Russo nebo Humanoid, já si myslím, že první hra bude taková ta strategičtější. Taková ta kontrolovanější, taková ta zahraniční, řekněme, že to nebude taková ta takový ty český jatka, ale že se tam dá nějaká ta strategie a očekával bych, že první zápas teda bude delší. Já bych na druhou stranu neočekávám, že budou nějaké velké jatka, ale očekával bych, že Extatus, pokud budou mít tu možnost, tak zvolí tu svoji klasickou kompozici, kde Necromartě veme Gangplankalu na top, pokud to bude volné. A Russo zkusí toho SSina, například třeba i toho Fize by mohl zkusit na mid. A navíc Extatus mají ten counterpick na midlane, mají ten poslední pick, jsou na červené straně. Takže Russo si se svým pickem může počkat. Oproti tomu, co jsme viděli v tom předchozím zápase, pikovat Talona na blind to bylo hodně, dá se říct, odvážné z jeho strany, nakonec se mu to nevypatilo. Ale přeci jenom má tam toho Fize, má tam případně Zeda, Talona. Víme, že zahraje například i Viktora nebo Azira Russo. Nejsou to úplně jeho nejlepší picky. Ale pokud to Exatus aspoň trošku bude mít tu možnost, tak očekávám, že by tam vzali to SSina na mid. A i na té botlince mohli jsme vidět, že oni hráli například Taric, Twitch, takové zajímavé kombo, žádný jiný tým to zatím nehrál. A jim se to docela vyplácelo, už jsme tam mohli vidět vlastně ten level 1 cheese, ten gank na midlane, kdy Tarky naflashuje, Twitch vyleze ze steltu. A vlastně Zoidem byl poslaný do báze. Ztratil tam nějaké dva levely oproti Rusovi a to se pak projevilo jako klíčové v tom snowballu, který Exatus pak nabral. Myslím, že tohle to už se znovu nepovede, to je tenhle ten Taric Twitch cheese. No, on se nepovedl ani poprvé. On se nepovedl na kill, ale tak přeci jenom hráči Esuby měli možnost to vidět, takže by se na to měl dát rozhodně velký pozor v tomto zápase. Ale jenom říkám, že hráči Extatusu mají připravené takové ty zajímavější picky, ty kombinace, ale ta kombinace fungovala. Prostě Taric, Kindred, Twitch, společně s tím Lulu na topu a Face jako SSN na midlane. Hodně zajímavá kombinace, dal by se říct, v zahraničí úplně by to byla netradiční, ale v jejich podání to prostě v teamfightu fungovalo nádherně. Mluvili jsme o Russovi a jeho champion poolu. Mozi, říkáš, že ty neočekáváš Assassiny ani na jedné, ani na druhé straně. Jak je na tom Russo s jeho, řekněme, control mage hrněny?
Dobrá otázka, no a... Přeci jen Russo a jeho Fizz je spojení, co zatím Extatosu docela funguje. Ale tady jde o to, že nemůžeš hrát, nebo myslím si, že vzít Assassin hrdinu proti Humanoidovi je hrozně ambiciozní a že Humanoid je dostatečně kvalitní hráč, že když ty pikneš prostě mílý Assassina, jako je Fizz proti němu, takže si na lince zas tak moc nezahraješ, zvláště pokud Humanoid dostane třeba Azira. Jestli otázka zní, jak na tom Russo a Control Mageové na mid, já se přiznám, že nevím. Já si nepamatuju, jestli jsem někdy Russa viděl hrát něco jako je Azir. Nevím, jestli jsem Russa viděl někdy hrát něco jako je Ryze. Vždycky to je právě ten Zed, nebo Talon, nebo Fizz, nebo LeBlanc a takovýhle hrdinové. Takže nedokážu říct, můžu se možná kouknout na Mage History Russa, abych ti odpověděl. A člověče, má tady, aha, to je Urf. Jo, já jsem upřímně, se přiznám, věděl jsem Russa hrát Azira, bylo to v Playzone lize, nedávno nám ho ukázal dokonce třikrát po sobě, že zahrál Azira, nevím, jestli to bylo, jakože si chtěl jenom zašaflovat a zajezdit po Summoner's Riftu, no ale otázka, jestli tam má něco víc než toho Azira, víme dost jistě, že Ryze Exodus nehraje ani na top lane, ani na mid lane, očekáváme teda ban docela najisto. Na Ryze od týmu Extatus, Humanoid, ten má ale tolik zbraní. No, kdybyste se ptali, proč ještě nám nezačíná hrát, tak je to z toho důvodu, že jeden z hráčů má problémy s mikrofonem, tuším, že to byl Necromartin, top laner Extatusu, tak doufujeme, že tenhle ten problém bude hned odstraněný a že my budeme moct začít finále. Já bych se ještě vrátil k tomu, jak jsi říkal, jaké budou jisté bany. Tak na straně Extatusu by to asi měl být Azir Ryze. Možná je tam přijde i ta Kindred, přece jenom Esuba má first pick. A na straně Esuby bych očekával například i toho Taryka. Protože viděli jsme, že Tarky hraje Taryka poměrně často. Daří se mu za něj, vyhrává za něj Extatus hodně zápasů. A Esuba ho téměř vůbec nehraje. Takže to by byl takový, podle mě, jistý ban z jejich strany. Ale necháme se překvapit. Už začíná pick a ban fáze. Takže draft fáze mezi Esubou a Extatusem, tady máme Ryze ban, stejně tak jako GP. GP je pryč pro Necromartina, Ryze je pryč a stejně tak i Taryk, o kterým mluvil Bronco. Ale zatím tady nepřichází další ban na mid lane proti Humanoidovi. A vypadá to, že Azir je pořád ještě otevřenou volbou. Lucian zabanovaný proti Neonovi. Otázkou je, co s Caitlyn teďko? Co zamýšlí Extatus, protože přeci jen Vory občas zahraje Caitlyn, ale jeho Caitlyn i občas pochybnějšímu positioningu, není úplně to nejlepší spojení. Twitch, Vory mu šel, Kindred je tedy poslední ban, jak vy jste kluci zmiňovali. A ten Azir je otevřený, zároveň pro Necromartina by byla otevřená Lulu, a já zase neočekám, že by Humanoid chtěl nutně hrát Lulu, aby jenom vzal Necromartinovi. Takže jestli to bude nějaký silný jungler, nebo to bude právě ten Azir, aby se ho tým Esuba pojistil na blind, necháme se překvapit. Na druhou stranu možná i Brom pro Samiho, přesom Tarky i Sami hrají hodně Broma, je to oblíbený pick obou supportů, takže takový... Myslím si, že přijde first pick Trundle a je nepřijde. Je tam Brom! Takže Brom, což by znamenalo, že Tarky veme Barda. Brom is here, Extatus teď ale může vzít spoustu těch powerpicků, jako je Lulu, jako je Azir pro Russa, třeba dejme tomu, že ho Russo vytáhne klidně i na LAN akci, věřil bych tomu klidně. No, jestli nám Dave nehodlá hrát zase TP Ignite Fizze, já bych možná trošku očekával, že teďka bude pick Trundle a nějaký preferovaný jungler. Ze strany Extatusu, Trundle jako flex pick mezi tím topem a supportem, měli jsme možnost vidět hrát Necromartina a Trundla proti tankovi na top lane. Takže ve chvíli, kdyby se Esuba rozhodla vzít, jak je klasické pro Dave, že on hraje často Poppy, asi jeho nejoblíbenější pick, případně Maokai, tak nakonec to vypadá, že to bude Elise pro Semajka a uvidíme, co bude tím druhým pickem, jestli to opravdu bude ten Trundle, který je stále volný. Nemyslím, že je rozumný pickovat Elise do Prohoma. Určitě ne. Ale tady tohle je tedy rotace Extatusu, přichází Lulu na top lane, tam asi žádné překvapení. A tedy Elise, což je, se brání jednoho z hrdinů Pipouška, ale... Co to způsobí je, že Pipoušek akorát veme Grace v tomhle momentě. A Esuba bude mít tedy lepšího skalujícího junglera. Proti tomu Extatus má na ginky založenýho junglera. Takže teď se Mike
se Mikeovi se musí Genky povést. No navíc tam, jak se to si asi zuby nechty bude držet ten counterpick na pozici mid lane, když teďka nepřišel ten takeaway Azira, jak bych řekl. Na druhou stranu, proti Azirovi by Russo úplně v pohodě mohl vytáhnout asi toho Zeda, nebo kdy navíc, jindy, když ne proti Azirovi. Navíc je tam Lulu, je tam Elise, takže magic damage by tam bylo. Ale Twitch přichází od Neona, což je něco, co jsem asi ještě neviděl. Od Marksmana Esoby. Já jsem očekával, že budeme mít souboj Caitlyn versus Sivir. Něco takového a přeci jen Twitch přichází pro Neona. Vidíme, jak na to odpoví Tarky. Protože ten Bart je pořád volný. A to by asi byl takový ten očekávaný pick ze strany Extatusu. Já si myslím, že klidně Bart Caitlyn, to by mohla být hodně těžká linka pro Twitche s Bromem. To by opravdu byla zkouška ohněm. Navíc hráči Extatusu by jenom pušovali tu linku a Tarky by dělal přesně to, čím je známý. Tím roamováním společně se Sam Mikem, s tím agresivním junglerem, vytváření piků, znepříjemnění humanoidovi například život na medu, jestli on se opravdu rozhodne pro toho Azera, který je stále volný. Navíc takže Bart vytváří pressure na Twitche, když by Twitch byl na sidelince. Nakonec ale přichází Leona, je loknutá, je. Takže Leona a Caitlyn. Leona je takový ten pomyslný pick, pokud to ovšem není placeholder teda. Leona je Bart. A to je mi líto, já jsem se chtěl zrovna rozvážnit o tom, jak Tarky mě trošku potrhlo teďka. Jak je Leona pickem pro LAN akce, kde neúprostně trestá chyby v positioningu. Ale to samé vlastně je Bart, on také trestá chyby v positioningu. Navíc, jestli se opravdu hráči se to zaměří na to, o čem jsme hovořili, tak by se to mohlo hodně vyplatit. Teďka humanoid, ten Azir, je tam volný, je to takový ten napůl bait, ale napůl prostě humanoidův Azir. To je trošku na jiném levelu, než ostatní ty šampioni. Z toho jeho šampion půlu jsou také výborní, ale tenho Azir to je opravdu par excellence. Takže on se toho nebude bát, prostě na blind pick toho Azira si myslím klidně veme. Tady, jak si Mozi hovořil, přichází ten Graves. Takže Graves a Azir a já si myslím, že Russo tam hodí jednu rybu. Nic neočekávaného, tedy na poslední rotaci pro Esubu. Neon a sami zvolili pro svoje spoluhráče. Teď mi došlo, že Malzahar je otevřený. Mm-hmm. Ani jeden z týmu nezvolil tohle z toho velice vybalancovaného hrdinu. Vypoušek Malzahara v jungli hraje. Hraje i Tady? Oriana by mě hodně překvapila, opravdu já si myslím, že to bude Zed nebo Fizz. Russa na Orianě znám ještě z dob FTS, kdysi dávno. No a nebo to může být Varus na midlane jako docela známý counterpick na Azira. Takže hrdina s velkou rangí. Ono, Varus je jeden z těch mnohem lepších hrdinů v tomhle matchupu, neboť Varus může v klidu farmit. Navíc velice dobrý skalující hrdina, jenže otázkou je, jak Russo má nahraného Varuse. Já se přiznám, že jsem asi ho ještě neviděl hrát tohohle čampiona, takže možná nějaké skryté SO brukávu. Možná, kdysi dávno jsem Russa viděl hrát Varusa, ono proti Azirovi, ale je to fakt jako hodně v pohodě. Co si budeme říkat, humanoid by tady nemusel dostat mnoho prostoru na mid lane. Hyper scalující čempioni u Esuby. Graves, Azir a Twitch. Musím se zaměřit na to, že Esuba nemá téměř žádný engage. Pokud tam nebude nějaký pěkný Shurima shuffle ze strany humanoida, nebo sami nějaký flank, případně to bude opravdu na Neonovi, aby on vylezl ze stealthu a udělal engage, ale proti Bardovi, který okamžitě může zaútit zbytekého týmu, to bude strašně těžké. Takže ten pick Extatusu, ten last pick Varuse, dává najednou hodně velký smysl. Je tam ta Lulu, je tam Elise, ten disengage, je tam prostě Bard, je tam vlastně všechno, co potřebují a ten potenciální siege z jejich strany, s Bardem, s Caitlyn, s Varusem, ještě tam je Elise jungle, tak ty prostě nechceš být pod tou turetou. A tam je tam Azir, jeho wave clear, ale on může dostat tak strašný damage. I když půjde pro ten wave clear, i na tu velkou range, kterou Azir má. Takže ten pick Extatusu, možná já si myslím, že trošku překvapil ten Varus, i hráče Esuby. A uvidíme, jestli se Rusovi podaří v early game se udržet na ty CSka. Protože víme, že Pipoušek se určitě pokusí humanoidy pomoct na tom midu. Ale o to samé myslím, že pokusit i se Mike a se svojí Elise by na ty genky na to mohlo být dobře. I pokud máme v potaz to, že Vory s Tarkem budou pushat bot a Tarky prostě bude běhat okolo toho riveru v enemy jungli, dělat vizi a prostě tam jenom otravovat enemy proti hráče. Tak, jak vy si můžete, dámy a pánové, všimnout na monitorech hráčů Extatusu, tak hra nám za chvíli bude začínat. Máme tady 2-minutový delay ještě, tady si dáme krátkou reklamní pauzu.
potom už se vrhneme na první hru, grand finále. Můžeme říkat grand finále nebo finále. Finále, no, velké, jo, velké finále, finále, finále. Velké finále, grand. Grand finále, velkého finále. Mezi ESUou a Extatusem, díky, jste s námi. You're no ordinary gamer. These are no ordinary gaming desktops. With a commitment to quality, uncompromising performance, and jaw-dropping design, Alienware pushes the limits to bring you the gaming experience you crave. Because you demand nothing less than the ultimate gaming experience. Dámy a pánové, vítá nás Summoner's Rift ve velkém finále všech finálí, to není úplně to. Extatus proti ESUbě. Rozbíhají se proti sobě na straně červené. Tým Extatus, Necromartin, Semajk, Russo, Vory a Tarky. A na straně modré? Pomůžete mi někdo? Jo, tak pomůžem ti na modré straně. Samozřejmě ESUba, Dave na top lane, na Trendlovi, Pipoušek, Jungle, Gracevi, Humanoid, Neon. A sami, hrozně se bojím o botlane ESUby. Caitlyn a Bart je hrozně silná kombinace se silným Harasem. Braum navíc není hrdina, který může účinně blokovat damage od tady těchto dvou pokerů a Twitch s relativně malou rangí. Tady už začínáme první ochutnávka, no, dostává Cosmic Binding od Tarkio. Jak se o tom mluvil, že ten botlane matchup, jsme o tom mluvili v Piku a Banu, bude hodně těžký pro hráče ESUby. Pokud se jim podaří udržet na CS, tak by se dalo říct, že i tuto linku vyhráli, protože to samo sebe byl dost velký úspěch. Tady vidíme Tarky, už dává nějaký damage na samého, Vory dává damage na Neona a to není dobrý start pro hráče ESUby. Neon na polovině životu, sami ztratil taky nějakých 200. No ale minioni už jdou pomalu z báze, takže linka ESUby ze začátku. Možná přijde o nějaký ty potíky, nebo to jenom sami dohýluje ze svého Relic Shieldu. Ale tam je ten problém, když se sami pokusí pro ten heal, tak on sám okamžitě dostane velký damage ze strany hráčů Extatusu. Já bych rád upozornil na to, že na top lane Dave začal s Doran Shieldem na svého Trantla. Určitě zajímavý nápad z jeho strany, uvidíme, jak se mu podaří přežít. Bez těch potek bude mít k dispozici pouze jednu. Já jsem očekával něco jako Koraptic poušení asi. Já tak taky bych Trantl, měl. Trantl ne, že by to byl hrdina, který nějak má problémy s manou.
takže tady tohle část Corrupting Potionu Tran moc nevyužije, ale... Čau, vidíme, jestli se rozhodne David brzo back a koupit si Corrupting Potion jako druhý nákup. Necháme se překvapit, případně jestli rovnou koupí ten Magic Resist. Asi má tento matchup nahraný a ví, co si může dovolit. Kdo Martin mezi tím postupně poukuje Davea, ono to začíná přece jenom trošku bolet nějaký ten Health Regen z Relic Shieldu, samozřejmě Dave u sebe má. Mě ale hrozně zajímá ten matchup na midlane, kde Russo hraje s pro něj Combat Summonerem, Humanoid volí Cleanse, proto aby se dostal rychle z, ať už z Azerovy, pardon, z Arizovy ultimátky, z Varusovi. Chain of Corruption, anebo z Cocoonu od Elise, od Semajka. Opravdu CC je tam hrozně moc. V pozdějších fázích hry může přijít nějaký ten Cosmic Binding. Russo zatím ale vypadá, jako kdyby se mu úplně nedařil ten matchup proti Humanoidovi. Tady už mě na botlane, jak se Tarky nebojí agresivně vytáhnout, když ho trefí Bard svým Q-čkem. On ví, co si může dovolit se svým Bardem. Má tam přece jenom ten slow pomocí Q-čka nebo pomocí tomu toho bonusového autoataku. Takže na něj se tam zovnit Neona. O každé CS bude muset Neon opravdu bojovat, aby se to mohl pro sebe ukořistit. Mm-hmm. A tady už to vypadá, že sami půjde zabardit nebo se vydá možná na nějaký menší roam po mapě. Nakonec se vrací zpátky na botlane, asi si jenom sebral tu manu v riveru. Sebral si ty svoje bonusové, tu bonusovou manu, ty stacky na svou pasivku a vrací se zpátky na botlane. Tak zatím Twitch docela úspěšný, co se farmy týče. A to dokonce jsem viděl, že snad to byla Varda položená od Brom a tam jenom k red buffu. Přitom všechny vstupy do svojí jungle má Pipoušek ovardovaný, takže nejsem si úplně jistý, k čemu je tady tahle ta Varda položená, ale budíš, sledujeme sami. Odrefený Cosmic Binding na samého, toho bude stát slušné množství životů, ale pořád je to tanky Brom a Neon je dokonce schopný vracet nějaký ten damage Neonovi na zpátek, trefený slow a tíkající dotka od Twitche. Tady to vypadá, že na těch brzkých levelech se dokáže Neon srovnat tomu Warriho damage a v pohodě si farmy, uvidíme, jak se to projeví po tom prvním nákupu, případně jakmile Warri bude mít víc těch trap, které bude pokládat Neonovi do cesty. Přece jenom Caitlyn s těmi levely skilluje opravdu pěkně na té botlane a každý level je na ní hodně znát. Tady je Semajka, botlane ale čeká Pipoušek sami, postupně se bude snažit prosnout pasivku na Tarkim, ten ale flashuje nakonec pryč. No a na midlane se taky udal nějaký ten gang Humanoid, odchází úplně bez many pod svoji turetu, daleko pryč. Takže hned za začátku akce za akcí, flash spálený na Humanoidovi, heal na Rusovi, no a Tarky musel flashnout taky pryč. Na top lane můžeme vidět, jak Necro si upevňuje tu svoji pozici, snaží se harasovat Davea, co to jde. Tady ten tower hit, toho bude hodně bolet. Wow, netrefený Glitterlands, no. To je velká škoda pro Necro Martina. A ještě pár autoeteků, teď Dave zůstává hrozně dlouho na téhle lince kvůli jednomu nebo dvěma minionům. To takhle riskovat se svým životem. No u Necromartina je tohleto. Jedna hra po druhé, pozor, tady ještě Magical Journey, tam ale nepřichází nikdo další než Tarky. A jsem se vždycky trochu lekl a vždycky. Je takový ten nepříjemný pocit, když ti přiletí Bard na linku přes tady tuhletu rouru. No, Neon. Vlastně měli bychom zmínit, že Neon dříve hájil barvy, právě jak statusu sledujeme, ale možná tady tohle tu Magical Journey, neboť Semajk je velice blízko se svojí Elise. Sami dostává stun, Ignite nakonec použitý a tady je Semajk flash od Samiho, donucený, vynucený, aby Semajk netrefil svůj kokún. No a Neon rozdá nějaký ten damage na zpátek, ale zase další summoner, co pálí Semajk, napřed to byl flash na Humanoidovi, teďka na Samim a jeho Bromovi. Určitě krásné genky od Semajka, ale on teďka získal pouze ty flashe, takže on ty genky musí zopakovat právě na těch linkách, kde už byl, aby se mu podařilo ukořistit i ty killy. Teďka uvidíme, co gank na Broma, není úplně to nejlepší, ale pokud se podaří trefit, a pozor, Humanoida na Rusa, tady je totiž Pipoušek, okamžitý Chain of Corruption trefuje, ale Pipouška Tarky přichází společně s Necromartinem, Humanoid dostává hrozný damage a Russo s pomocí svého Piercing Arrow získává First Blood. Pro Team Exatus Pipoušek tady odchází s nepořízenou. Na dobrý roam od 4 hráčů Exatusu na midlane. Velice dobrý teleport od Necromartina. Tady Dave musel naportit zpátky na top. On neměl svůj teleport připravený. Právě díky té výhodě, kterou se Necromartin udělal, i když ne tolik na CS, tak aspoň na ten pressure. Ale pozor, nemá pozor, tady ještě přichází sami a trefený kvéčko od Broma. Znamená jediné, procnutou pasivku, ještě že tady přichází Semajk.
A Pipoušek ještě dostane nějaký ten damage a musí flashovat pryč, aby ho netrefil Koku noce Majka. A Exatus je tady připravenější a umí odpovědět na cokoliv, co Esuba vymyslí. Velice dobrá reakce teďkon od Pipouška, tady ten Kokun, co letěl od Flash Elise, byl skoro trefený a to by byl jistý kill pro hráče Exatusu nakonec, ale Pipoušek dobře reaguje se svým Flashem, dostane se do bezpečí. Ale Exatus aktivnější a jak správně Bronco zmínil, ten teleport, který Necromartin používá na midlane, zatímco Dave musí na top, zahrál velkou roli, první kill jde pro Rusa. No, Tarky zase hrozí nějakým tím kvěčkem o zeď, nakonec nepřichází, netrefuje Neon, ale stejně nemůže hnedka reagovat tím, že by vracel nějaký ten damage zpátky, protože tam je číhá Vory a svými headshoty by tady tuhletu malou Krysu brzo rozstřílel, navíc level 6 je k dispozici pro Voryho. Neznamená to, ale že by to Neona nebolelo. Tady Tarky, on se vědom toho, že stojí u té zdi, takže kdykoliv může použít svůj portál, dostat se do bezpečí. Takže tady tak trošku otravuje znepříjemně hráčům Esuby život. Jedině sami dostává poměrně velký damage i přes svůj štít. Přece jenom Brom je tanky hrdina, ale zase nemůže si dovolit potankovat úplně všechno. A vidíme ten humanoidu v damage na midlane. Russo, jakmile se dostane do range těch vojáků, tak humanoid neváhá, okamžitě jde do toho tradu. A tam to bude takový ten. Jak moc se humanoidy bude dařit vyhýbat se těm šípům, které na ně bude Varus posílat? On se nebojí ani použít svoje Shifting Sense na to, aby se vyhnul jednomu kvéčku od Varuse. Otázka je, jak moc mu to bude fungovat dál s manou. Vím, že má 10% cooldown redukce, ale teď má k dispozici svůj blub a vypadá to na další all-in. Russo je hozený Emperor's Divine pryč směrem vstříc Pipouškovi. Humanoid musí používat cleanse. Russo ale vypadá, že tohle nepřežije a Esuba získává konečně svůj vytoužený kill na Russovi a hlavně dostane humanoida o kousek napřed. Dobrý gank tentokrát od Pipouška. Nachází hráče, který nemá flash, je jim Russo, sice heal byl použitý, ale bez šance na přežití. Tady Russo, bohužel si to nepolídal, on tam neměl vardu. Tam se můžete podívat, v tom horním buši se nachází pink varda od humanoida. Takže on přesně věděl, řekl Pipouškovi, tady můžeš jít, tady žádná varda není. A Russo si na to musí dát pozor. On musí mít vize okolo toho midu, zvlášť když nemá svůj flash za Varuse. Přece jenom je to AD carry, které se hraje na midu, nemá žádný escape. A tady můžeme jít pozor, trefený Cosmic Binding, sami okamžitě dostává Ignite a Ace in the Hole, nakonec pokryje Neon, poslední tik Ignite, ale projde, no a tady už je ultimátka od Brauma, no a Exatus botlinka v 2v2 situaci získává double kill, tohle by mohla být velká paráda a to je přesně to, o čem Mozilla mluvil, ta dominance. A tady Tarky nádherně využil toho, že má level 6 a sami měl pořád level 5, nepodařilo se vlastně ani použít Exhaust, protože nebyl vůbec v range na to, aby ho použil na jakýkoliv z těch enemy, z těch soupeřů. A nakonec tam Tarky krásně použil tu ultimátku, potom co sami umírá a Neon také umírá, takže dva killy pro hráče Exatusu vlastně ve 2v2 situaci. A to jenom umocní tu pozici, kterou mají, teďka se vydávají pro draka, myslím, že to byl Ocean Drake, je to opravdu tak a toho si seberou, takže poměrně cenný drak pro ně na začátku hry. Takže Exatus zatím dokáže zužitkovat svoje piky už na laning fázi, právě ta botlane a toplane ve velkých problémech u Esuby, která stále věří svému midlanerovi, že je, vytáhne ze šlamastiky a humanoid podle očekávání momentálně 22 creepů oproti svému oponentovi. A hlavně jakmile tam začne být na Shorstu společně s Rilai Crystal Scepter, tak to bude mít Varus jenom a jenom těžší a těžší. Mm-hmm. Ale na druhou stranu Varus pořád může farmit z range. On může farmit pomocí svého Qčka, pomocí svého Ečka. Vlastně Russo se vůbec nemusí vytahovat. Ve chvíli, kdy se jeho týmu bude dařit, tak jeho úkol bude neumři, vyfarmit co nejvíc a vyklíruj mid, ať humanoid nemůže moc roamovat. A to by mělo hráčům Exatusu stačit. Tady vidíme, že Non snaží se použít svůj nějaký engage, ale je tam ta pinkvarda, pokud se ještě nemýlím, Exatusu v jeho zádech, takže Vory věděl. Což by mohl možná využít Necromarty na top lane, neboť Dave zase používá svůj teleport na linku. A tak teleport výhoda pro Exatus. A už jsme mohli vidět v předchozí situaci, že tady ta teleport výhoda okamžitě Exatus toho využil. Teď si hráči si musí uvědomit, že jakýkoliv gang na nějaké lince okamžitě Necromartin použije svůj teleport. Tady je Semaik, Russo okamžitě dostává Emperor's Divine a tady je Pipoušek. Humanoid ještě získává kill pro sebe. No ale Semaik vrací jeden zpátky, takže nakonec jeden za jednoho. Ale kill pro humanoida přichází.
No a Russo zase bude o kousek víc pozadu Exatus Botlinka, ale zase vypadá, že chce něco zkoušet. Navíc no, Starky teďka ví, kde se Pipoušek nacházel, takže se může pokusit zahrát opravdu agresivně proti botlence Esuby. Navíc mezi tím Nekromartin celou dobu na té top lane tlačí, co se to dá, do té turety. To už má opravdu hodně málo životů. No a zatím Pipoušek se svým Gracem kouká akorát na mid lane, takže nic nenasvědčuje tomu, že by tlak vyvíjený na Dave'a měl skončit. No a otázkou ale je, jestli Extatus potom začne grupovat, přeci jen oni by potřebovali dokončit pár itemů ještě na Varusovi, aby ten pouk od něho byl relevantní. Určitě Russo má dokončenou svoji Moramanu, uvidíme, jestli další bude Blackweaver, případně Yomus Gooseblade, nebo jako myslím, cestu se vydá. Já myslím, že Yomus by asi byla. A tady Russo se hodně vytáhnul, Humanoid, podívejte se, nebojí se toho, nachází ho. Nebezpečné situace. Oh, spoustu damage a dokonce kill přichází pro Humanoida, tak já jsem si myslel, že Russo jenom v klidu odejde zpátky. Klec musel použít Humanoid na Cocoon a dokonce i Cosmic Binding od Tarkyho. Nakonec tohle ale Humanoid nepřežije, je z toho jeden za jednoho situace, ale zase obrovským způsobem tlačí Humanoid na Russa. Russovi ten jeho pick Varuse ani trochu nevychází. Podívejme se ještě na Olin na botlane, kde dokonce Vory musel jít do Olinu hnedka. Na Neona přicházel mu totiž Pipoušek a sami dozad, nakonec se všichni rozešli tak nějak v dobrém. Neon přežívá skutečně s jenom drobným počtem životů. Teďkon Warrior zahrál hrozně dobře, sledujeme Tarkyho. Tedy tady flashuje s Cosmic Bindingem a Ignite, nakonec nachází svůj kill. A tady je Nekromartin, může ještě pokračovat dál, sami dostává damage. Oh, to nakonec vypadá, že těsně přežije Tarky a Nekromartin. Zase nachází nějaký ten dobrý kill, ať už je to v případě Tarkyho, pozor, vypadá to, že ještě chtějí jít dál, sami tady dostane Cosmic Binding do zdi a to znamená jediné, Ortel smrti od Nekromartina, Pipoušek ještě chce být tím dalším, který umře, on samozřejmě nechce se, Mike mu to ale nedovolí jinak. No a Exatus tady získává kill za killem. Nádherná práce od Tarkyho, on tam krásně použil ten svůj tunel, nachází další dva killy, teďka nepřichází Humanoid, nechal se také stunout, Tarky další stun, Chain CC ze strany Exatusu. A Tarky neuvěřitelným způsobem tahá tým Exatus dopředu k vítězství, tady musel použít Dave, ale ovšem ultimátku, vypadá to, že Russo bude chtít vychasovat, jestli trefí ten Piercing Arrow, nakonec to vypadá, že možná trefil Dave, ale tu tanky. Tam padnul flash od Dave'a a jeho Trundla, zatím ale Exatus, velice dobrá týmová hra, Humanoid. Oh, pozor, smrti. Další možný Cosmic Binding, Neon, ale nakonec netrefil ten Cosmic Binding, tak aby šel do zdi. To ale znamená jediné, že Neon dostane ještě nějaký ten Piltaro na cestu, sami ale se vrátil rychle zpátky. Uff. Teďka to měl Neon hodně těsné, naštěstí měl svůj Yomus Gooseblade, který zapnul, ale... A se dohol! Nakonec ne. No, tam nevím do čeho, Neon ještě šlápnul, ale málem na to umřel. To si možná dovolil až moc. No, ale je to právě ta botlane, která vůbec nejde směrem pro ESUBu. Tarky nejenom, že může aktivně roamovat a ovlivňovat midlane, zároveň samozřejmě dominantní Extatus na botu. A Russo, stejně tak jako Humanoid, zatím pozbírali pár smrtí, ale co naplat, to asi je celkem jedno, když pobíhají po mapě tak silní hráči, jako je Caitlyn 1.02 momentálně, Runan z Hurricane, dokoupený BS War taktéž. A tady koukám Eye of the Watchers, už dokončený i pro Tarkyho, který má 2.06, zatím ten jeho výkon je famózní. Určitě Tarky asi bude momentálně tím svými výkony, že potvrzuje, že je jeden z nejlepších, nejeli nejlepší český support, respektive československý na naší scéně. Ten jeho přehled o hře, dělá koly pro svůj tým, dělá tu vizi, ví přesně, co si může dovolit. A na těch svých pikách jako Bart, jako Brom, jako Taric nám ukazuje, jak moc si věří. A nebojí se zahrát agresivně. A ta agresivní hra Exatusu, kterou bychom trošku mohli přirovnat k těm čínským týmům, které se také nebojí jít agresivně do enemy jungle, udělat si tam vizi, jít pro ty divey. A přesně ví, co si můžou dovolit. Taková ta kalkulovaná agrese. Pilar trefení Nekromartina z toho nic extra víc nebo nečem dobrý trade, je tady ale Pipoušek. Ten bude chtít trefit všechny spely na Nekromartina. Vypadá to, že se mu to nakonec povede. Wildgrove muselo být použito a Glitterlance ještě na slow. Nakonec tedy Nekromartin uteče. Ale Pipoušek s Davem naznačují, že tlak bude pokračovat ze její strany. To ale Extatus okamžitě trestají. Přichází k Drakovi. A už druhému pro tým Extatus. A dokonce jdou možná dál, Neon viděl, jak bude brát svůj blue buff a trefená, pardon, red buff, ale trefená ultimátka od Barda. Neskutečnou práci tady dělá Tarky a sami okamžitě umírá. Neon jej se jen tak zachránil. Ale tady si vůbec hráči ESUBy nepohlídali tu pinkwardu.
Nakonec Necromartin vypadá to, že byl odchycen. Wow, wow, Emperor's no. Divine použito, Necromartin se snažil zachránit svým flashem, ale range na tomhle spelu je jednoznačný, Exatus ale opět trestá. Zase získala Esuba jeden kill a Exatus oplácí nějakým tím objektivem, tím pádem je to midový turret. Tady tohle to vůbec není správné rozhodnutí od Esuby, všimněte si, jak oni zadarmo teďkon ztratí i tier 2 věž na midlane, neboť tam není žádný wave clear, jenom Neon, který jsem respawnul, tak byl poblíž midu. A teďko Nextatus velice dobrý call na základě piku opět od koho jiného než od Tarkyho. A navíc ještě rotace na botlane, tam je poměrně velká vlna. Tady se Semaj čeká na Vardě, takže... A tady přichází teleport od Dave'a dozad, takže oh, uvidíme... Semaj byl nakonec trefený od Broma, tyhle auto a taky od Azerat bohužel pro tým Esuba neprocnou pasivku. Ten vypadá, že ještě Pilar pomůže. A Semaj byl donucený použít svůj repel defenzivně a dobrý disengage od Exatusu nakonec zachrání junglera jejich týmu. Ale tým Exatusu by se teďka měl stáhnout, Necromartin je na top lane, nemá připravený svůj teleport, takže tady by hrozil potenciálně 4v5 teamfight. Naštěstí Humanoid zatím nemá svůj ultimátku, takže Vory by se měl dostat do bezpečí a správně zahráno ze strany Exatusu. Není potřeba to tak moc tlačit, teďka se stáhnou, nakoupí si itemy a uvidíme, kam se vydej dále. Přece jenom ještě si můžu vzít toho Heralda, mají na to minutu 40, takže uvidíme, jestli budou směřovat po tom nákupu k tomu Heraldovi. Velké rozdíly, co já tady koukám na Goldy. Tak jsou právě mezi oběma marksmeny, ale i v jungli se Mike 5-0-0 Elise. A tím přesně tam, kde má být, tak jak jsme od se Mike'a zvyklí, který šel pro Relay Crystal Scepter taktéž, takže trochu víc byly ty power. Já jsem ještě viděl, že je hodně velký rozdíl mezi oběma supporty. Tam můžete se podívat Tarky už má dokončené dva itemy, má 5700 goldů. Vlastně sami má jenom 3900, takže to je ten Aegis navíc, který už má Tarky dostavený. A opravdu ten Herald půjde k zemi pro hráče Exatusu. Uvidíme, jestli co veme Semaik, nebo jestli co veme Necromartin. No já myslel, že Tarky je tady to carry, ne? Dejte to supportovi. Tarky je carry, ale je to support carry. A Necromartin si nakonec sebere pro sebe ten buff, který teďka dává. A Dave možná odskutí na top lane. Na to používá svůj flash, aby se dostal do bezpečí. Od Temperate Fate, od Tarky. Oh, pozor, tady je zase Olin od Humanoida. Dobrý flash od Rusa a ještě Chain of Corruption. Nakonec ale Pipoušek společně s Humanoidem dávají neskutečný porci damage. A nakonec, jestli to byl Corruption Potion nebo Red Buff, nebo nějaká jiná dotka, která dotíkala na Rusovi a ukončila jeho život. Esuba teďka bude chtít pushovat tier 1 věž na midlane. Vypadá to, že Exatus přichází pozdě. Navíc netrefený Cosmic Binding od Tarkyho. A ještě, aby tady hráči Exatusu na tuhle agresi nezaplatili. Ale kajtovat zpátky, Tarky trefuje, ale dobrý Cosmic Binding, vypadá to, že Esuba ale stejně půjde dál. Semaik s Necromartinem dostávají hrozně moc damage od Twitch ultimátky. Vypadá to ale nakonec, že se budou moc v klidu stáhnout zpátky. Necromartin disponuje dostatečným množstvím wave clearu, aspoň pro teď, aby Esuba nebyla schopná protlačit svoji výhodu, kterou získala v tomhle fightu dál do turety. No a zatím akce střídá akci. Tady jediné, o co se momentálně hráči SUB snaží, je potrestat Rusa na tom jeho Varus piku. To se jim zatím poměrně daří. Ale je to málo, tam se tu akci snaží tvořit hlavně Humanoid. Nicméně ve chvíli se přiblíží Pipoušek, on ví, co si může dovolit se svým Azerem, skočí dovnitř, použije svůj Shurima Shuffle na Rusa. A ten teďka odflašal do bezpečí a myslel si, že může Humanoida otočit, ovšem jak přišel Pipoušek, tak právě dotíkal ten červený smite, který Pipoušek zvolil na svém Gravesovi. Takže opravdu těch pár životů, co mu zbylo, tak mu nakonec nezbylo, protože ta dotka ho usmrtila. Sice se sobě sem tam povede najít nějaký kill, ale nerezultuje to v žádné objektivy. Zatím pouze dvě získané turety, jedna na midlane, druhá na top lane. Tady tohle je tier 2. Necromartin, ale Humanoid přichází a háže Necromartina směrem k Pipouškovi. Necromartin zatím drží, Humanoid totiž umírá. Tarky se Semaikem se teď můžou pustit do Pipouška a poslední hit. Necromartina sice Pipoušek zvládl stáhnout sebou, tohle nebude stačit, Exatus ale může jít dál, sami tady ještě čekal na to, až bude odchycený od týmu Exatus, to se nakonec zatím nedaří, Exatus tohle mění ovšem v rotaci na botlane, tady je připravená inhibitorová věž a dva hráči z týmu Esuba chybí. Ale Neon má svoji ultimátku, takže on by mohl zapnout jenom na ten wave clear, aby se zbavil těch minionů. Wow, Semaik je tady možná too deep, ale má připravený svůj rappel. A Esuba nevěděl, a kam přesně se Mike v tuhle chvíli spadne, když může si zvolit libovolného ze svých minionů. Ten pouk a Siege od Caitlyn a od Varuse, ale pořád pokračují navíc Pilar, teď neúplně dobře trefený. A tady jste mohli vidět, jak ta Caitlyn s tím hurikánem dá auto a tak na jednu stranu, druhý letí na druhou. Opravdu ta úprava na hurikánu hodně svědčí těm long range AD carry, jako právě Caitlyn, nebo například i Tristana. A Vory se to nebojí využít pomocí svých trap, tak ten Siege
ve chvíli, kdy je Azir mrtvý ze strany Exatusu, může být opravdu velký. Ale ještě by k tomu potřebuje toho Barona Ashora. No, pozor, tady Tarkiz. Pěkně hraje, dává dobrý Cosmic Binding a ještě lepší Bard ultimátku. Sami ho štít, sami ho Unbreakable mu asi nepomůže. Teď vypadá, že má všechno nejlepší za sebou. Sam jenom použije Questpel a navíc Humanoid dostává další stun od Tarkyho do zdi. Dave bude další, který ho bude Exatus chaseovat. Nakonec ale ten stun už teď od Tarkyho nepřichází. Dva hráči týmu Esuba jsou ale už zase na zemi. Exatus má tady tuhle věž připravenou k tomu, aby ji mohli sebrat. Dave jenom v pohodě odkráčí pryč, dá tam jenom pilar, nic víc totiž nezmůže. Exatus bere inhibitor. A tady tohle už je 7000 gold lead pro Exatus. Teďkon Esuba naprosto bez receptu na rotace a agresivní odchytávání právě Elise a vynikajícně hrajícího Tarkyho. Navíc tady tohle bude rezultovat i v zisk dalšího draka pro Exatus. Tady můžeme vidět Tarkyho nádhernou, já to řeknu one man show. On byl u 13 killů ze 14 svého týmu. Prostě tam, kde je Tarky, tam okamžitě padají hlavy hráčů Esuby. 0-6-0 botlane, kombinace skóre Neona a Samiho. Tady opravdu Exatus nám na té botlane se ukázal, o čem jsme mluvili. Prostě Bard, Caitlyn, tam s Twitchem a s Bromem se nemůžeš pokoušet se tady těm dvou rovnat. To prostě není vyrovnaný duel. A jak Vory, tak samozřejmě Tarky nám tady ukazují. Proč jsme se právě na tohle zaměřili, že tam by měl přijít ten lane swap? 2-6-4 je navíc skóre pro Humanoida na jednom z jeho nejhranějších hrdinů. Možná až moc agresivní na Azirovi. Nepočkává si na potřebné power spiky a Humanoidovi se tahle hra taktéž vůbec nedaří. Přece jenom Humanoid, tam veškeré killy jeho týmu byly s jeho asistencí. On když už si nějaký kill odnesli, tak on to u toho byl přítomen. Tam jakmile se ta botlinka dostala tak pozadu, všichni začali chodit na midlane. Humanoid například usmrtil Rusa, nebo ho usmrtil Pipoušek s jeho pomocí, ale v tu chvíli Humanoid vždycky za to umřel, protože vždycky tam přišel Tarky, případně se Mike a potrestali právě tu agresivní hru. Navíc ještě, jak jsme o tom hovořili, Necromartinovi teleporty, tam také udělali hodně. To byly vlastně ty první killy, které se Exatus odnesl, bylo na to, že Necromartin získal výhru na top lane a použil své teleporty jak na bot, tak na mid, na ty takzvané counter ganky nebo counter TP. Wow, trefený Cosmic Binding na Pipouška, tady ale není dostatek hráčů Exatusu, aby mohli followovat tenhle crowd control, který Tarky opět nasadil se svým precizním bardem. Podívejme se na Necromartina, který mezi tím pushuje botlane, kde se nachází ta koncentrá inhibitorová vrna creepu. Neon ale dostává okamžitě vymazáno po dalším perfektním stunu od Tarkyho. Sami už nezvládá se svým štítem krýt všechen damage. Tarky nakonec umře a na damage to dává Humanoid. Ten ale dostává Cochain of Corruption a nakonec také umírá. Pipoušek dostane Ace in the Hole a Exatus vyhrává další teamfight. Celou dobu přitom Necromartin se svým Wildgrove a se svými všemi utility spely mezi tím split pushuje a dává Daveovi co zabrat. Tady tohle je 3-1 ve prospěch Exatusu, kteří teďkon už začínají těžce snowballovat 10 000 gold lead. Exatus pushuje top lane inhibitor, je tam pouze Dave, který ale musí bránit bot lane stejně tak jako sami. A Exatus ještě Vory má docela dost životů, najde tady Dave. Tady je Neona, používá svoji ultimátku, vypadá to, že ten damage ale stejně nebude stačit. Vory dostává Wildgrove, sami umírá, Neon taktéž na poslední headshot od Voryho, ten sice tady chcípne na turet, to je mi líto. Ale výsledek je jediný, Exatus získává strašně moc, spoustu creepů inhibitorových se teď bude valit do báze týmu Esuba, z botlane i z toplane. A to znamená jediné, jakmile budou hráči Esuby bránit všechny svoje nexusové turety, které už tam zatím vůbec nejsou, tak Exatus může si v klidu dojít pro Barona, nebo rovnou ukončit hru. Padají obě nexusové turety, takže hráči Exatusu teďka opravdu můžou rozhodnout, pro co půjdu. Navíc Necromartin má stále připravený svůj teleport, takže Necromartin se může vydat na botlane, zbytek hráčů Exatusu půjde k tomu Baronovi Ashorovi a bude tam jenom baitit Esubu, ať si k ním dojdou. My jsme viděli Neon smolně šlápnout do trapy, která byla schovaná ve křoví od Voryho. Okamžitě umírá, takže ani nestihl udělat jakýkoliv damage. A tam ani to, že Humanoid se konečně podařilo zabít Tarkyho, vlastně nic neznamenalo, protože Humanoid kvůli tomu také zemřel za Blohruso se svou krásnou flash ultimátkou za Varuse, ještě našel Humanoida opravdu na kraj, okraj té range. A nakonec to byl druhý inhibitor a obě nexusové turety pro Exatus. 7-1-7 Elise, 7-1-4 Caitlyn, ale samozřejmě naše zraky budou na tohodle z toho muže, který tady potká teďko Neona za chvíli Tarky, skutečně opět trefuje docela dobrou temper face, sice se mu podařilo chytit pouze Broma, ale to samotné stačilo. Exatus začíná Barona Nashora, teleport je pro Dave'a k dispozici, ale Esuba vůbec nebude bojovat o tento objektiv. Exatus
Navíc mají teď volnou rotaci směrem do midu, anebo pokud budou chtít, tak můžou samozřejmě jít klidně až k Nexusu. A já jsem teďka byl zmatený, já jsem tady viděl na minimapě Tureta, to je Azirova Azir, Tureta. Azir. Scumbag Azir staví věže tam, kde se dá, všude, kde se dá. Necromartin dostává nějaký ten poke. Hráči Ekstatusu nemají ani jednu pinkwardu, takže... Ale teďka tam jedna všechno položená, tak já se omlouvám, jedna tam opravdu je. Takže oni spatří Nona, pokud ten se přiblíží. Wow, další Tempered Fate a Tarky může trefovat. Co to dá? Pipoušek okamžitě dostává stun. Umírá na damage, co dává Necromartin. White Growth nepomůže nikomu. Esuba postupně jeden za druhým umírají. Humanoid se to ještě snaží řídit svými vojáky, ale co je to platné? Nexus týmu Esuba padá a Ekstatus si jde pro vítězství v první hře BO3 série. A skutečně tady tohle je pro mě trochu šok, jak většinou dobře hrající Esuba, jak neměla ale absolutně žádnou šanci proti Ekstatusu v tomhle zápase, ta range výhoda a zajímavá kompozice, která přichází, sice my jsme chtěli vidět více od Rusova Varusa, ale nepotřebovali jsme, nebo ti hráči, kteří hráli své tradiční čampiony, mluvíme samozřejmě o Necromartinovi na Lulu, mluvíme Elise pro Semajka a samozřejmě ta botlane, kterou si Ekstatus napikovali, tak dokázali tenhle ten zápas uhrát úplně solo. A je docela paradoxní, že Sami je hráč, který je také vášnivý bard hráč, ale přichází dle mého názoru slabší pick botlane, nepřichází lane swap, aby se vyhnuli téhle z té silné Caitlyn Bard lince. No a Esuba na to doplácí, na nedostatek tlaku z botlane. Určitě já s tobou musím jenom souhlasit. Tady klidně si hráči Esuba mohli zjít něco jako Ezreal, klidně k tomu mohl být i ten Braum, pokud ho sami chtěli, to přece jenom z jeho preferovaných picků. Ale se ten Twitch se musí dostat blízko k těm creepům, má opravdu malou range a Bard, viděli jsme, jak Tarky to neskutečně trestal, jak neskutečně trestal Neona za tento pick. Navíc, já dnes se teďka to pikoval Neon toho Twitche nějak na tu druhou rotaci, to myslím. Byla to druhá rotace, jako třetí hrdina byl Twitche. Pikovat takhle brzo Twitche, to není zrovna takový šampion, který si může vzít jako jo, Lucian, to můžu hrát kdykoliv, nebo Ezreal, nebo Caitlyn. Twitch je takový, není to úplně ten klasický meta pick. A pěkno to jenom kvůli tomu, aby on hrál Warrior, který víme, že umí zahrát i Caitlyn. Víme, že například zahraje i svého Jhina, kterého bychom také dneska mohli vidět. Ještě jsme ho neviděli, ale určitě by se nebál ho vytáhnout. Tak zase přesně ten Twitch není tak silný hrdina, že by ho musel nutně pikovat. A tady to se opravdu Esubě hodně vymstilo. Navíc, když plánuješ hrát Azira na midlane a pikneš si takhle slabou botlane, znáš. Navíc. I top lane nebyl matchup, který by Esuba nějak mohla využít. Nebyla ani jedna linka, kde by Esuba měla mít alespoň teoretickou výhodu oproti svým oponentům. A přitom Esuba moc dobře musí znát champion pool Necromartina, že tam může přijít Lulu, že přijde ten range hrdina. Ano, Varus je možná překvapil. Jednodimenzionální styl Esuby, kempíme humanoida, on nás pokeričkuje, teďko neměl šanci na úspěch, neboť Vory a Tarky prostě akorát lítali po mapě a všechno zastavili ještě dřív, než humanoid mohl vůbec dorazit do svých silných třietových power spikeů. A já si myslím, že Esuba bude mít co měnit do dalšího zápasu a začal bych změnou tedy botlane. A možná i trochu agresivnějšího hrdinu pro humanoida, ne Azira. Já určitě, co bych řekl, že Esuba musí udělat, pokud chcete Necromartinovi banovat Gangplanka, zabanujte mi mu i Lulu, protože víte, že ta Lulu přijde. A tady je vidět, že ta Lulu prostě funguje. Fungovala vlastně i proti hráčům Fraternitas, který také banovali jenom Gangplanka. Tak buď to zabanu vlastně oba ty picky, které Necromartin má hodně nahrané, a nebo nebudu banovat ani jednoho. A prostě spokojím se s tím, že se zaměřím na ostatní hráče. Ale tady to takový, jo, zabanujeme Gangplanka, Lulu už není tak dobrá v metě. My tady prostě vidíme, že Necromartin je prostě nejlepší Lulu na top lane, kterou na naší scéně máme. On tady ty dva picky má neskutečně nahrané, vlastně víceméně nehraje nic jiného. Tak ho přece dostaneme na nějaký pick, který pro ně není tak komfort. Takže dámy a pánové, dáme si krátkou pauzu. Tady to byl první zápas v finále Playzone ligy mezi Ekstatusem a Esubou. Stav série 1-0 pro Ekstatus. Za malou chvíli budeme pokračovat.
You're no ordinary gamer. These are no ordinary gaming desktops. With a commitment to quality, uncompromising performance, and jaw-dropping design, Alienware pushes the limits to bring you the gaming experience you crave, because you demand nothing less than the ultimate gaming experience. Sponzorem pořadu je Alza.cz, největší internetový prodejce smartphonů v Česku. Alza.cz, odborník na smartphony.
Protect your Android devices against cyber threats. On the internet, there are millions of malicious apps that can end up on your smartphone or tablet and gain access to your contacts, messages, usernames, passwords, and credit card details. Or they can simply steal your money. This is something you really want to avoid. To prevent this, just install Kaspersky Internet Security on your Android device and activate protection by launching a full scan and scan your device. Now you can hide important contacts with confidence, filter unwanted calls and text messages, surf and shop safely on the internet, and if your device gets stolen, you can lock and locate it remotely or even wipe all your data using the web portal. So Kaspersky Internet Security gives your Android device reliable protection against cyber threats and prevents your personal data from being leaked in case of theft. Get Kaspersky Internet Security right now and keep your Android devices safe. Dámy a pánové, vítejte zpátky u druhé hry semifinálové, pardon, finálové série Extatus proti Esuba. Semifinále nám dopadly 2-0, 2-0, vidíme tady, teď bude chtít Esuba zvrátit tuhle tu nepříjemnou tendenci a vzít si tu druhou hru pro sebe. No vlastně tady tohle je první porážka Esuby za už nějaký čas. Esuba dokázala porazit úplně každého oponenta a až teprve je to Extatus, který je dokázal porazit a že to byl přesvědčivý výkon. Já s tobou musím jenom souhlasit, ten výkon Extatusu, to bylo zasloužené vítězství z jejich strany, nádherná kontrola hry už od počátku. A můžeme vidět, že začíná pick-up ban fáze, tak se na to pojďme podívat. Na straně Extatusu to jsou bany Ryze a Lushna, na straně Esuby Bart a Lulu. Takže Bart přichází jako ban, asi po právu. Otázkou je, padne tam i Gangplank ban, což by byly dva bany mířený právě na Necromartena na top lane. Nebo jestli si Tarky pro sebe získá ještě nějaký ban na svoji osobu. Já si myslím, že v tuhle situaci by tam asi měl přijít ten ban na toho Gangplanka, jak jsme o tom mluvili. Když už banuješ to Lulu, ale necháme se překvapit, přitom Kindred je volná, Tarik je volný. Takže těch potenciálních piků, co by se to mohlo zít na first pick, je hned několik. Nedalie, tak to je otevřeno. Čekáme tady na ten poslední ban. Velký otazník téhleté draft fáze. Už jenom ten poslední ban, kdy Esuba se musí rozhodnout mezi větším a menším zlem. Případně, co bude tradovat, jaký píky můžou hrát oni a jestli přijde nejdalý pro Semajka, tak se velmi, velmi bojím, jestli tady Esuba bude vůbec mít nějakou tu dobrou odpověď. No pozor, ona to nutně nemusí být nedalý pro Semajka. Může to být pro Necromartian, top lane nedalý Necroš. Samozřejmě vážným hráčem tohohle z toho hrdiny na topu, když já bych očekával, že to bude spíš jungle nedalý pro Semajka. Když jeho Elise byla taková, že když by náhodou Extatus chtěli tedy hrát tu nedalý na top lane, tak Elise je určitě možnost, kterou se může Semajk vydat. Velký otazník byl taky kolem té bot lane a že Neon se samým tam musí nahodit něco lepšího, přichází Janna a Braum. Tak předpokládáme tady, že přijde nějaký placeholder,
kdy bude dřív či později nahlášený, nebo jestli to bude nějaká cheesy Janna, Attack Speed Janna v džungli, oblíbený snappyho pick. Já bych očekal, že to možná bude klidně i ten pick Gangplanka, aby ho neměl Necromartin, případně by to mohl být Caitlyn. Necháme se překvapit, tím hráči ESO by nám nedali vědět, tak... Oni na nás kašli, jo. Caitlyn Janna by dávala velký smysl, jenom trochu mrzí, West, že jo, hráči volí na placeholdery hrdiny, který by si třeba mohl nepřátelský tým picknout. Ale tak to je vedlejší. Janna je teda v tomhle případě Caitlyn, takže přichází Caitlyn Brom pro Neona a Sammyho. No, jak se to snad to bude muset zareagovat? Tarik už je piknutý pro Tarkyho. Uvidíme Tarik Twitch. Tarik Tarky? Tarik Twitch. Tarik Twitch. Přece jen je to taková ta statusácká botlane, se kterou oni velice rádi čízují na levelu 1 na midlane. Stealth. Se tak hrozně líbí stealth a ten stun do toho. No, takže přichází tedy Tarik a Twitch. A tak Speed Steroid od Nidalee do teamfightu pro střílejícího Ratata Twitche. Když náhodou Vorimu půjde, jak se to říká, když bude na ohrožení na životě, tak Cosmic Radiance připravená od Tarkyho. A hlavně oproti Twitchovi, který hrál minule proti Caitlyn Bard, tak teďkon Caitlyn Brom o poznání hratelnější linka pro Twitche, ale zase je to Twitch do Caitlyn a otázka. Může to být nepříjemné. Přichází další placeholder ze strany ESOBY. Co bude Illaoi, se dozvíme za pár sekund. Je to Maokai na top lane, to znamená dobrý engage, ať už na Nidalee, která sice má jako spoustu mobility, ale když na ní narutuje Maokai, tak Nidalee pořád bude docela squishy, nebo právě na onoho zmíněného Twitche. Tady by mohl přijít Trundle na top lane. Ale pořád je tam volný ten Gangplank. Jsem Necromartin Champion Pool, nebyl úplně zasažen, ten Gangplank je stále volný a já jsem ho dělal už několikrát hrát Gangplanka právě proti Maokaiovi. Tento matchup má hodně dobře nahraný, přesně zase tam přijde to v early game, co přichází s tou Lulu. Ta prostě agrese, to zounění, ten pouk z jeho strany, využívání toho Qčka. Nakonec to vypadá, že opravdu bude hrát Trundle, takže uvidíme Necromartina na tom counterpicku na top lane, na tom Trundlovi, no, ten blind, šampion. Blind pick na mid lane, Talon. Možná by mohl přijít klidně i Fizz, případně LeBlanc, já bych čekal asi LeBlanc. Azir Viktor. Takže Viktor pro Dosa na blind pick? Ne. jak bláhoví jsme byli. Oni jsme to trolli, jo, takže Fizz pro Rusa. No. Nebo Nidalee. A Fizz v džungli třeba. Ne. Pozor. Tak Humanoid vyzývá Rusa na duel Titánu na midlane, kde půjde o takový ten klasický Fake Brexen matchup, skill proti Zedovi. Tady tohle je naprosto typický. Já říkám na začátku série, že neočekávám, že hráči na midlane budou hrát asasíny. Máme tady druhý zápas a máme Fizz versus Zed. Takže je typický. No. Tak čekáme, až se tak sami vrátí do lobby. Tak hrozně se těším. Nějaký skill all in. Chtěli jsme od Humanoida agresivnější pick a dostáváme tady Zeda. Dá se očekávat, že Pipoušek se i nadále bude snažit motat hlavně kolem midlane. No, to samé samozřejmě bude platit i pro ostatní hráče a Tarky zatím účinnější ve své roamující práci oproti samým, který minulou hru mi přišel trochu ztracenější na summoner striftu, musel se furt motat kolem svého Twitche a musel mu být taková ta maminka. No, já bych favorizoval tady v tomhle zápase i možná draft ESOBY. Opřímně se mi líbí ta CC kombinace, kterou ESOBA disponuje. Brom, Elise i Maokai je trojice, která dokáže nastakovat spoustu CC na sebe. Hlavně silnější botlane, jelikož je tady piknutá Caitlyn a Humanoidův Zed, je taktéž něco, co se může úplně pimknout kontrole. Určitě necháme se překvapit, jak bude probíhat sobotná hra. Vypadá to, že Ruso chce zvolit teleport, takže by to byla double teleport kompozice pro Extatus. Na druhé straně jenom jeden teleport pro ESOBU, samozřejmě pro Dave'a na top lane. A pokud se Humanoid bude chtít vydat tím split pushem proti Rusovi, tak uvidíme, jak na tom oba minéři budou, protože ve chvíli si Ruso postaví svoji Zeny, postaví si Lichbane, případně možná i to Morello, nejsem si úplně jistý, jakým buildem se vydá, jaký bude ten třetí item, ale myslím si, že Zonia a Lichbane jsme mohli očekávat v kombinaci možná i s tím Morellem. Tak uvidíme, kdo bude v tom matchupu navrch, protože víme, že
Zed už nemůže pomocí QSS schodit tu ultimátku od Fize. Že no, se toho Šárka prostě ale nezbaví. Může si koupit Hexdrinker a případně ho upgradeovat, což velmi, velmi stíží plány Rusovi na jakýkoliv all-in, už jenom od toho momentu, kdy Humanoid bude mít ten Hexdrinker připravený. Právě a na druhé straně bude ta Zonia, takže to mě hodně zajímá, když Ruso bude mít ten potřebný item, Humanoid bude mít ten potřebný item, tak jestli ten, i ten Ignite by asi měl rozhodovat pro Humanoida. Ale ve chvíli, kdy Ruso může naportit dozad, může, jak jsme viděli, Exatus, jak využil ty teleporty v té minulé hře a díky tomu vlastně získal tu výhodu, kterou pak nádherně snowballil, tak teďka mají ještě o jeden teleport navíc. Teleport na Rusovi. Takže pokud se Rusovi, přece počítám, že na první nákup hnedka naproti zpátky na mid, aby využil ten teleport, získal bonusové zkušenosti, bonusové goldy pro sebe, ale pak pokud ten teleport bude mít dispozici, tak on se kdykoliv může kdekoliv na mapě objevit a se svým Fizem bude schopen zabít nejednoho hráče. Já se tak hrozně těšil na nějaký případný all-in Zed proti Fizzovi, kdy oni můžou navzájem se trikovat svoje spely pomocí Playful Trickster a pomocí Living Shadows a pomocí toho přepínání. Trošku mě mrzí, že tady Russo hraje s teleportem a tím pádem bude na té mid-lince. Já tam vidím pauzu na jejich obrazovka. To se nám nelíbí. To je nám líto. Tak dámy a pánové, počkáme si tedy nějaký ten delay a možná nějaký ten kousek pauzy. Za malou chvíli jsme u vás zase zpátky a těšíme se na neuvěřitelnou druhou hru Grand Finale Playzone Ligy tady v Alza Gaming Center. Za malou chvíli jsme zpátky. Představ si, že tvůj nový telefon zvládne profi fotky. Třeba takovou, že bude fotit i v šeru. Má vás! Jen si povídáme. Že dokáže zvětšit paměť natolik, aby uložil úplně všechny fotky. Máš víc přátel než já. Že bude fungovat i v takovém počasí. Varoval jsem tě. A přitom všem bude pořád vypadat tak skvěle. O tobě nemluvím, kámo, sorry. Zcela nový Samsung Galaxy S7 Edge a S7.
Vítejte na vyvolávačově žlebu. Vítá nás ohlašující hlas z League of Legends ze Summoner's Riftu, který tentokrát bohužel neohlašuje jména hráčů přicházících na stage. Ale to je možná brzká budoucnost, které se dočkáme na české pro gamingové scéně. Jo, tak to já se tak to se jsou nějaký novinky, o kterých nevím. No? Zase. Verímej víc než my. Tak, Tarky se svým mužným skinem už na midlane číhá humanoid, ale asi si udělal svůj domácí úkol a nenechává se počízovat na levelu 1. No, nakonec. Nakonec jo. Od toho nedalý spíru. Ale ještě asi stíhá včas dojít si back a vrátit se zpátky na linku. Poskoci se zrodili. Minions have spawned. Pipoušek čekající v keři. A ve svojí vlastní džungli. Že uvidíme klasické linky, takže se nedočkáme opět žádného linswapu. Ježišmarja, oni jdou zase čízovat. Koukněte se, Extatus už tady. Tam je Varda. Extatus, jsou spatření? Je spatření jejich pohyb? Ne, myslím si, že ne, určitě ne. Tuhle chvíli ne. Oni jdou asi na toho enemy Grompa. Oni si jdou jenom přerušit, vypadá tady Tarky, to, že ano. Jestli se mu povede trefit stun. Nakonec, těsně ten nerf range se tam hodně projevil. O kousek to minul na Neona. Ten bonusový damage by se mu tam hodil. Ale Neon ztratil pár životů na tom Grompovi. Takže i jakákoliv malá výhoda pro hráče Exatusu na midu dobrá. No, Gromp přerušený, Neon se svojí Caitlyn teď. Bude chtít oplatit svému soupeři to, co se dělo v předcházející hře Vory, ale tady pikoval Twitche. S tím, že už věděl, že Caitlyn bude hrát proti němu. A hlavně ten Taryk to bude mít proti Caitlyn také dost těžké, protože ten pan range na jeho stun je menší než range, kterou má Caitlyn na auto tak. A už jsme to tady mohli vidět, tak Taryk mu to dvakrát nevyšlo na tu range, že to prostě bylo málo. Tak nakonec trefuje aspoň samého. Ale tady ty trady si myslím, že moc hráčům Exatusu vycházet nebudou. Ale tak zase na druhou stranu Tarky teďka vezme si svůj štít, musí si svůj heal. Tak vidíme, jak okamžitě dává štít na Vodyho i na ten jeden auto, tak. No. Ale ta range výhoda, to se tam bude hodně projevovat. Já tady koukám už na Rusa a na Humanoida. Jak si tihle dva hráči pomůžou k tomu, aby jeden z nich měl nějaké to vedení na začátek. Já hrozně těším, že přijde nějaký ten all-in třeba na levelu 6. Ale už o tom asi mluvím příliš mnoho na to, aby se to mohlo stát. A nebo přijde nějaký na levelu 3 dokonce. Humanoid tady Rusa dobře chunknul s procnutou pasivkou, ten má svůj Corruption Potion. Mě by zajímalo, jakou junglící cestu zvolil Pipoušek, že si nešel za Elise pro svůj blue buff. Teďkon se Mike získá vlastně zadarmo tady tenhle ten soupeřů buff. A Pipoušek teďko možná trochu zmatený, že kudy to vlastně ten Semajk šel? No pozor, a Semajk se dokonce rozhodl jít i na nepřátelský red buff, takže čtyřbuffový start dokonce. To je jeho red. Těsně vedle. už je moc pozdě, je mi líto. To je 6. A tak 6 večer, už je pozdě. Tak večerníček, že jo? No jasně, no, nás to tady čeká. Večerníček, ale máme v podání zápasu E-Suba proti Extatusu. Tady vidíme Pipoušek na top lane, možná Necromartin bude muset flashnout. Myslím si, že Necromartin jenom v pohodě odejde a zůstane v klidu Pipoušek. Netrefil důležitý kokun tady, ale Semajk těsně vedle, tahle spír netrefí svůj target a Semajk si nakonec musí dávat pozor, aby sám se nestal terčem nějakého útoku ze strany E-Suby. Nakonec druhá spír už našla svůj target v podobě Neona. Tady málo chybilo hráčům Extatusu, bohužel Tarky netrefil stun, pak Semajk netrefil spír, ale kdyby tyhle spely padly, tak to minimálně bude flash a heal ze strany E-Suby. Bohužel se tak nestává. A hráči S.U.B. budou úplně pořádku, Neon akorát použije svůj potion, aby se doplnil životy na max. No, auto a tak Dominiona teďka zvládl dát Russo, to ale nevadí, ten trade vychází hodně dobře s Corruption Potionem. Vidíte, jak Humanoida pálí ten true damage, který dává tahleta samodoplňující se potka. Je tam Dark Seal pro Rusa a ta kombinace Dark Seal, Corruption dobrý, Potion. Dobrý, Playful Trickster na vyhnutí se kokunu, tady totiž přichází Semajk, tohle byl trošku bait. Humanoid ještě dává Ignite, podběží, aby se mu tohle nevymstilo, Semajk pokračuje dál, 2v1. No a Flash nakonec, Pipoušek zvládl použít svůj rappel dost dobře, na to, aby se vyhnul dalšímu damage. Zajímavý souboj na midlane, všechny flashe padají, vlastně všechny summoner spely jsou dole, jak u obou midařů, tak u obou junglerů. Posledujeme teď botlane, netrefený Dazzle na Neona. Trefený stun, ale od Tarkyho. Tohle se povedlo.
trady, ale pořád vychází tak nějak even. Semajik, jako kdyby se stal novým midlanerem týmu Extatusa. Otravoval humanoida tak dlouho, než si vyrikoloval, nebo jestli to byl pokus o přerušení rikolu. Teď se úplně nedozvím, kameru jsme tam neměli. Nekromartin teď ještě zkusí pro změnu přerušit rikol Daveovi. Pouští se něco, co to dává, ale ve Frozen Domain má dobrý attack speed a může Daveovi dát co pro to. Grasp of the Undying, pár autů a tuků ještě na cestu. Dave tohle těžce odskákal, bez many se potácí zpátky pod svoji věž. Tady skoro vypadalo, že Nekro přemýšlel teď o flashi. A ten flash, přesom Dave měl svůj flash připravený a já si myslím, že by nestihl dát to auto tak kvečko, auto tak to by Dave určitě zareagoval, takže podle mě Nekromartin udělal dobře, si ušetřil svůj flash, získal level 6 a teďka podle mě Dave i pod tou turetou bude trošku moc zovnit od těch creepů. Dave chtěl se dostat back, nepodařil se, ale tady přichází pipoušek, ale Dave pořád level 5, nemá moc many. Takže tady by Nekromartin měl být v pořádku. No, Nekromartin ale hraje hodně, hodně agresivně. Tak se nechá manu na ulti. Vysloveně čeká na to, až Nekromartin bude vyprovokován. Tady ten ale možná tuší trošku přítomnost nepřátelského junglera, pipoušek přichází právě teď. No a jestli byl spatřený, nebo jestli Nekromartin prostě jenom vycítil junglerovu přítomnost, stahuje se ale zpátky. Přece jen Varda tam nebyla žádná položená od... Ale Vardy jsou všude ve zbytku jungle hráčů SUB, takže Nekromartin tušil, že pipoušek musí být právě na top lane, protože není... Ani u svých vrajtů, není ani ve své spodní džungli, tak kde jinde by mohl být. Takže dobrá predikce z jeho strany a dobrá komunikace od hráčů Extatusu. A to je přesně ta vize, s kterou hráči Extatusu tak rádi často pracují. Kde Tarky prostě společně se Samajkem se vydávají do enemy džungle. Teďka může být Tarky opět, míří někam na midlane, prostě snaží se něco vyrobit, udělat aspoň nějakou vizi, získat nějakou výhru pro svůj tým. Hexdrinker už je koupený pro humanoida, který jde opět v 1v1 duelu proti Rusovi, teďkon Ruso ale o level pozadu oproti svému protivníkovi, takže asi správné rozhodnutí se stáhnout. No, možná zkusí využít nějaké toho okna, kdy humanoid nemá ještě k dispozici svůj Ignite. A Nekromartin proti Daveovi. To bude možná další otázka, jestli se tyhle dva hráči do sebe pustí. Nekromartinová ultimátka bude potom naprosto klíčová v teamfightu. Dave naletí do prostředí. Sedom po tom levelu 6 to bude mít Dave se svým Malkem hrozně těžké. Právě proti tomu Trundlovi. On v situaci 1v1 by neměl být téměř schopný porazit Davea. Pokud Dave nechybí nějaké Semek, který dostává na bejtě na okamžitý koku, na okamžité kvéčko od Broma. Semek ještě zkusí uskočit pomocí svého skoku pryč. Dostává ale Ignite a First Blood si pro sebe připisuje pipoušek. Na docela dobrý čís, to je takový ten pocit, když jdeš po džungle a potkáš Elise v keři. Neon ale dokázává all-in pro změnu od botlinky Extatusu. Ratatatata a Neon se poroučí k zemi. A Vory pro svého Twitche zase se dostává o něco napřed. Ve chvíli, kdy Tarky s Vorym viděli, že sami se nenachází na botlince, okamžitý engage pomocí stealthu na Neona, který měl hrát trošku pasivněji, když viděl, že jeho support tam není, získal ten first blood, tak si toho mohl pohlídat, bohužel se tak neděje. Pro Neona a ten umírá a Boris odnáší jeden kill pro sebe, navíc má tam i výhodu nějaký 7 CS a to relativně těžké lince pro něj. Přesně tak, 7 creepů je momentální výhoda pro Twitche na Caitlyn lane. Takže hodně dobře zahrané botlinky Extatusu a můžeme vidět, že i s tou těžší linkou oni jsou schopni udělat si tu výhodu. No a přeci jen Vory s Tarkym jsou jedni z těch lepších hráčů, když mluvíme o Twitchovi, no a přeci jen ani jsme nemuseli na to koukat, ale pravděpodobně tam proběhlo nějaké to ambush s Dazzle kombem mezi Twitchem a Tarikem, no a odchycený tedy Neon, který navíc teď nemá žádné summonery. A koukám, že tam nejsou ani nikde položené pink wardy od Esuby na botlane, tak aby byl případný neviditelný Twitch spatřen. Takže možná by tady v tomhle tom ohledu to chtělo změnit, dvě pink wardy tam má koupené. Se Mike teďka, tak trošku trollcrap, ale to bylo dobrý. Scumbag, scuttlecrap. To znamená, obrovně nemohl tušit, že ten crap zrovna tauntne na druhou stranu a dožne tak ten jeho skok. A nakonec si předsedom kraba ukořistí, udělá zase tu vizi. V džungli hráčů Esuby. A tady přichází humanoid, co si mohli. Humanoida na Semajka, ale netrefený Razor Shuriken zajistí to, že Semajk bude v bezpečí. A teď se musí podoučit zpátky, Nidalee totiž měla k dispozici red buff. No a tohle by s Fizzem Semajk rozhodně dali dohromady a zvládli by vyčejsovat humanoida. Tady je ovšem zase další
Trefený Q-spell od Vroma. Winter's Bite se jmenuje, pozor, Ruso možná v nějakém olinu dobře zvládá trikovat spell jen humanoida. Tady vidíme na té midlane, Ruso, vidíme, že opravdu staví tu zonu. Je tam, a tady Tarky trošku odkycený. Tarky dostává koku na Cosmic Binding, nebo pardon, bylo to, to je úplně jedno, přichází další fight, Necro Martin se najednou nachází uprostřed nepřátelského týmu, ultimátka ale byla dobře použitá. No a je tam Twitch tady, ale Russo používá svůj playful trickster přímo do prostřed týmu a to se mu rozhodně nevyplácí. Tak se to spádá, ale zabít jeden kill na zpátek. Flash Cocoon se Mike dostává, okamžitě vymazáno a Esuba může vzrazu chaseovat dál. Tarky bude pravděpodobně tím dalším targetem, nemá totiž manu a je nechány úplně na pospas. Humanoid si odnese tenhle kill pro sebe a najednou, kde se vzal, tu se vzal. Tady Russo skočil pod tu turetu na botlane, ale dostal hodně velký damage, nepodařilo se mu bohužel pro něj nikomu smrtit. Až poté Tarky, když šel zase cooldown na svůj stun, tak naflashoval s tím Tarikem, podařilo se mu najít Neona, ale bohužel nakonec toho tradu hráče Xatosu vychází nevýhodně, respektive bohužel pro ně dobře pro hráče Esuby, Pipouštěk 3-0-1 teďka na jeho Elise, takže tomu se hodně daří, oproti té minulé hře vlastně ukazuje to skoro to samé, co nám Samek ukazoval z jeho Elise. Takže se zdá, že možná v této sérii Elise s těmi early ganky by mohla být klíčový pick. To náš moc přehnaně agresivní Russo. Myslím, že nevím, jak se přesně Russo dostal do tohoto scénáře, kde se nacházel pod soupeřící turetou. Asi tam Russo myslel, že Esuba se bude stahovat až za turet. Nakonec odpověď byla, že nikoliv a krásné otočení situace na botlane. Humanoid pro sebe získal jeden kill a možná bych chtěl další. Všimněte si, že ten damage od Zera už začíná růst. Pipoušek přichází na pomoc, ale dobře vytekovaný kokoun opět od Rusa. Zabraňuje jakémukoliv dalšímu poškození na tohle hráče. Ale Humanoid má poměrně málo životů, nemá žádné poušny u sebe. Sice má stále připravenou svou pasivku na Hexdrinkru, ale kdyby se Rusovi podařilo popnout tu pasivku, počkat, jakmile ta skončí, tak by se případně mohl pokusit o nějaký all-in. Svoji rybu má stále připravenou, i když nemá zase tolik many. Takže Twitch na botlane, Berserkers Grief, skoupené pro Voriho, dalším itemem, který u něho budeme hledat, je samozřejmě Yomu's Ghostblade. Wow, trefený kokun na Semajka, Pipoušek, ale se vrací zpátky, nemá teď v tuhle chvíli tolik damage na to, aby zvládl bursnout Semajka na jedno kombo. Ten tedy zatím v bezpečí, No, sledujeme Pipouška, už je zase kolem botlane, dobře položená Pinkvarda, tam je teď tuším od samého Semajk taktéž i nadále kolem botu. Dragon zatím ani jeden z týmu nechce tohohle z toho Cloud Drakea. Sneaky. Vory běží přímo dál a dál. Neon ale si byl dobře vědom toho, co může přijít. A Tarky, už jsme to viděli párkrát, používá ten stun moc brzo, když ještě Vory není v range. Ten moment speed není tak velký. A jak říkáme, ta range na ten Tarkův stun už není taková, co bývala. A Tarky možná trošku to uspěchává v těch situacích. Uvidíme, co se mu teďka podaří. Tady to vypadá, že se Samaj chtěl pokusit s Davem o draka. Nakonec tak není. A vidíme rotaci od Esuby. Humanoid míří na top lane. Mezitím vidíme, že Necro je na midu, takže tady se hráči Exitusu musí pokusit o nějaký push. Protože ta tureta na topu zůstane nepotrestána jinak. Exitus tady siegeují dál a dál. Russo nachází nějaký ten damage na Samaj, ale pouk od týmu Esuba je velký a čím dál tím víc roste. Tak jak roste čas a tak jak roste hra na Summoner's Riftu. No a jak se to tady nonucení stáhnout, že? Tak se to hrozně líbil, jak jsem to ještě dotáhl dál. Tarky ale možná v problémech. Piltau dotrefený a Ace in the Hole by mohl ukončit jeho život, tak konec ne. Toho damage bylo příliš málo a Tarik je tu tanky. Tady bude dost tanky, uvidíme, jestli se Tarky rozhodne pro to postavit si brzo Frozenheart. Přesunu toho AD damage je tam ze strany Esuby dost, jak Caitlyn, tak Zed. Jině Russo se pouští dost agresivně. Používá dokonce i svoji ulti, ale Neon teďkon. Tady tohle no, už je zóny Hourglass. Zóny Hourglass, no Russovi použitá a Extatus. Zachránili turret, teda aspoň ten na midlane, protože ten na topu padá ve prospěch Humanoida. A to byly všechno defenzivně použité ultimátky, předpokládám. Ať už od Rusa nebo od ostatních. Vypadá to, že ale Esuba chce pushovat i ten midlane turret. A ta absence wave clearu na straně Exatusu se začíná projevovat. Prostě Fizz, aby udělal wave clear, musí skočit dovnitř. A to si teďka nemůže dovolit, když tam bude víc hráčů ze strany Esuby.
A hráči SU jsou si to vědomí, mají Caitlyn, takže ten Siege potential tam je. A že jediné, co se hráči to jsou, mohou pokusit, je ten okamžitý engage pomocí Twitch Steltu, Starkyho stunem a zabít hráči SU, jakmile se pokusí dostat se vůbec do toho Siege modu. Tak. Bory, tuším, že ta pinkwarda, než jí Extatus dokázali zničit, tak ta pinka že spatřila Voryho, který teď používá svůj stealth, ale akorát na nějakou tu farmu na midlane. To tady je už dokončený mě samotného. Ta Zonia Reglas se překvapila, že jsem si říkal, to je docela brzká Zonia, ale přeci jen levnější item od Mage updateu. Zonia Reglas taktéž se dočkal změny a tak to vypadá, že Russo bude posraný na side lane. Vypadá to, že ale Humanoid hledá spíše prostory, kde se nachází Necro Martin, že by možná na tady tuhle tu linku on chtěl tlačit Russo poslaný na top lane, kde se bude snažit získat tady tuhle tu turretu, tam má ještě docela dost životu, ale jsou tady očividné problémy, jak se to jsou nedostatek waveclearu. Trefený stun na Neona, ale Suba může okamžitě otáčet dál, to Smith Radiance byla použita, to tady přichází docela hodně hráči, oba dva teleporty byly použité, Humanoid se nachází uprostřed týmu a Deathmark nezabije nikoho, Humanoid až teď zvládne najít kill na Vorim, Neon nakonec dokázá, dostává rybu. No a Russo tady získává pro sebe double kill, Necromartin tankuje běž hrozně dlouho a Exodus teď musí kajtovat zpátky, Necromartin na tohle, za tohle nakonec zaplatí svým životem. To jsem se zasekl několikrát, protože tenhle teamfight byl taky dost zasekávací. Nakonec 2-3 ve prospěch Esuby. Spoustu flashů, tam úplně každý kromě Pipouška Humanoida používá svůj flash Dave, že by možná ještě chtěl jít do nějakého diveu trefený koku na Tarkyho. Ten ale nakonec zvládne odejít zpátky včas. Dave ovšem s Pipouškem se společně pouští do svého protihráče. Semajk tak nakonec uteče až dáreček, anebo taky auto, tak od Pipouška si ho najdou. A ukončí jeho život, Esuba se teď ukázala v tom nejlepším světle. Nádherně zahraný teamfight ze strany Esuby, tam Boris Starken se pokusil o ten Twitch engage, dali to na Neona, ale sám okamžitě uvědomil si tu situaci, používá svůj štít, zablokoval Boryho damage, dává tam ultimátku, dává tam ignite, své kvéčko. Humanoid se svým zadem počkal, jakmile skončila ta Tarikova ultimátka na ty tři targety, na Nidalee, na něj a na Boryho a v tu chvíli používá svůj burst, dělá neskutečný damage, přichází i Dave, přichází Pipoušek a je z toho vlastně teamfight 5-3 ve prospěch Esuby a ještě ten midlane turret. Na mě je vidět, že Pipoušek, který hraje teďkon Elise, tak podobně jako Semaj, když hrál Elise, tak má velice dobré skóre, 5-0-3 momentálně pro junglera Esuby, že by Elise byla klíčem k sérii, pojďme se kouknout na midlane. Nakonec trefený Tarkyho a Vory ještě vyrodžoval kokun od Pipouška, takže zas tak mnoho se tady nestane. Ale ta akce mohla mít ještě velké následky po tom, co Tarky trefil svůj stun. Pipoušek používá flash kokům, nakonec se mu nepodařilo o kousek to trefit. Trošku škoda pro něj, ale přece ten jeho flash není úplně ten nejklíčovější z jeho týmu. Přece flash na Neonovi, případně flash na Humanoidovi je mnohem cennější. Tady to opravdu to vypadá, že hráči ani jednoho týmu ani vůbec nepřemýšlí o tom Drakovi. Vidí toho Cloudrika, tak to absolutně nezajímá. Tady Russo asi použije jenom svůj play. Hole použitý na Russa, tady je Pipoušek a Humanoid. A jen už jenom čekají, až se budou moci po Russovi pustit. Humanoid zapíná svůj Omus Ghost Blade, Deathmark taky použitá. Russo ale teď zapíná Zoniu, aby vyblokoval damage Deathmark. Ultimátka od Braumalet použitá výborně. A Tarky nakonec zachraňuje svého midlanera. Tarky teď neskutečně na poslední chvíli zachraňuje Russa. I s použití své Cosmic Radiance zachrání i svůj život. Esuba by ale měla získat tady tenhle ten botlane tier 1 věž. To bude ale vytradováno na top lane, kde začíná Necromartin se Semajkem pushovat tier 2. Teďkon Dave byl na midlane, nejsem si úplně jistý, koho odbraňoval, jestli to byl Twitch. Dobrá vize v dolní straně mapy od Esuby. Ve statusácké jungly, ale přeci jen nakonec i po tradování objektivů asi úspěšnější extatus, co se objektivů týče. Dave teďko možná pod targetem právě zmiňovaného Nekra Semajka. Tady ale Semajk, Pipouštěk i Humanoid společně se rozhodují, kterého z hráčů týmu extatus budou chaseovat. Nakonec se rozhodnou, že ani jednoho z nich, že by to byla přílišná snad ztráta času. 20. minuta, mezi tím se vedle hráčů pobíhajících po jungle spavnul Baron Nashor a extatus si teď jde pro draka. A konečně jsme se zbavili toho Cloudrakea a vypadá to, že další bude také Cloudrake, takže hráčům Extatusu zbylo či propláč. Já jsem se dneska dozvěděl z Redditu zajímavou věc, že údajně, když máš 3
Cloud Drakey, tak máš, tak se ti kolem postavičky objeví takový modrý particle, jako kdybys měl Deadman's Plate, akorát je to modrý. To se rozhodil dneska. Když no. máš tři Cloud Drakey, ale ještě jsem neviděl hru, kde by tým měl tři Cloud Drakey. No. Já si také nepředstavím opravdu ten Cloud Drake. Hodně málo preferon, už jsou uvažovali o té změně na Cloud Drakea, dá to například 10 flat movement speed, který bude v kombatu, 10, 20, 30. Případně se přemýšlel i o cooldown redakci na Summoner Spell, jsem viděl nějaké návrhy. Jedno je jisté, ta změna asi bude nutná u tohoto draka, jinak opravdu všichni tým ho budou ignorovat. Tady přichází humanoid, ale nakonec musí odskakovat do bezpečí. No, když pozor, ultimátka trefe na Odrusa, teďkon Extatos Moria, ale úplně, úplně odchycený Neon. Tam najde tenhle ten duel, Maokai si sebere pro sebe jeden kill Necromartina, spolu musí utíkat. Bory se tam pustil úplně solo, tam asi špatná komunikace, Tark ještě neměl svoji ultimy připravenou, takže tady hráči Extatosu neměli jít do toho teamfightu. No, Dave ale tady dostává stun, může se ale ještě pustit dopředu, Semaik totiž je too deep, nakonec ale získává jeden kill, na Davea už byl ale příliš krátký. Deathmark od humanoida použitá hned na několik hráčů, Necromartin ale vypadá, že nakonec zaplatí svým životem a humanoid se ještě dostává do bezpečí. Mezitím tam Necromartin zvládl ještě se svým trendlem někoho zabít, Pipoušek ale si tady vzal asi příliš velké sousto, přichází ale humanoid mu pomoci. A Esuba tady, tři hráči odcházejí z 200 životy. A nakonec ale vyhráli teamfight a mají docela slušný god lead. Tady docela těsný teamfight. Pokud máme v potaz to, že vlastně Boris už se neúčastnil toho dalšího skirmiše, protože on byl mrtvý. Takže možná i škoda ze strany Exatusu, navíc Starky až teď dostal tu ultimátku, takže on i na ten druhý skirmiš neměl tu svoji ultimy připravenou. A to možná byl ten klíčový faktor, proč Extatusu se nepodařilo ukořistit to vítězství v tom teamfightu. Protože viděli jsme, jak si říkal, opravdu hodně hráčů Esuby na nízkých životech, okolo 200-300 životů, tam měli 2 až 3 hráči. Ale přitom 4000 goldů rozdíl, takže hráči Extatusu určitě mají ještě šanci tenhle zápas otočit. No a hlavně hrozně tanky Dave tam teď tankoval turetu i celý tým Extatusu. Si správně zmínil, Vory se tam nechal odchytit hned na začátku a tady tenhle ten souboj na mid lane začal tak trochu nevinně a velice rychle eskaloval a je to zase Esuba, která získává větší porci goldu pro sebe, 3-0-7 Dave, 5-0-5 Pipoušek a 5-0-2 Humanoid. Botlinka Neon, opět hra, kde, která se mu zas tak alespoň dle skóre nedaří, ale Neon nemusí se mu dařit, alespoň pro tentokrát. Esuba pushuje na midlane s Pipouškem a samým. Humanoid tady už hledá nějaký ten side lane poke na Necromartina, zatímco Neon a Dave budou pospíchat taktéž někam směrem k midlane. 1-3-1 split push od Esuby. Já si myslím, že Necromartin by měl být schopný ubránit ten split push od Humanoida. Sedom má tam ten svůj Asborn Gauntlet, může použít svoji ultimátku. Myslím si, že by mohl být v pořádku se svým trendlem i proti humanoidovi na jeho Zedovi. To není zrovna linka, kterou humanoid chce pushat proti. Vidíme Russo versus Dave, Russo se chce pustit in. Vidíme, že jsem Dave je hodně tanky. 3-0-7, to si, Russo si to rozmyslel, když viděl, za kolik se Dave healnul z toho jednoho autoataku. A jenom si veme ty minony. Říká hráči, jestli by chtějí udělat tu vizi okolo Barona Shora, chtějí se pak o něj pokusit. Právě z toho důvodu je Dave na top lane, už tam padají nějaké pingy. Hráči, jak to jsou si toho vědomi. Tak teď uvidíme, jak daleko Dave to bude pushovat. Myslím, že možná Dave se bude snažit dostat mimo vizi Extatosu a nějaký to TP tam nahodit. Ale je tam nějaká varna v zádech Extatosu momentálně. Je tam jedna v tom, podívejte, v tom Wolfcampu, to je taková ta v poslední době hodně oblíbená varda od několika týmů. Bude se dostávat do svého steltu. A nakonec unikne do bezpečí. Tady se mají trošku mimo pozici. Nádherný kokun. Trefený kokun na Semajka a přichází hned okamžitě na to ultimátka od Samiho. No a zarázem je Semajk na zemi. A Esuba hned okamžitě tohle pro ně znamená. Vezmeme tuhle věž. Není mnoho hráčů Extatusu, kteří by tuhle věž mohli bránit. Esuba pušuje dál a dál. Humanoid společně se celým zbytkem jeho týmu, kromě Davea, který je teď úplně sám na top lane a může tam vyvíjet tlak. Extatus pořád jsou ale zatažení pod věž. Víš, že to je 4v4 a teď přichází nějaký ten engage. To by ale nesměl být okamžitě Vory uzemněn za pomocí humanoida a jeho damage. Dave tady ještě tankuje, co se dá, Russo bude druhým hráčem, který umře na humanoidovi neuvěřitelné shurikeny a na neuvěřitelný damage, který dává. Teď on sami, jak je tam vůbec dobrý stun. Zbytek Esuby ale bude úplně v pohodě.
Dave je Rampage. A Necromartin umře také. Tady jste mohli vidět tu humanoidovou práci. Ještě než padla ta ultimátka od Tarika právě na Voryho, tak humanoid se svým flashem a Ignitem okamžitě Voryho zabíjí. Další trefený kokou na Tarkyho a tohle může znamenat další velký problém. Pokud ovšem tady se Mike nevytáhne nějaký brutální play, on tam rozdal hrozně moc damage, skrz jenom ten pounce a Ečko od Nidalee. Nestačilo to, ale nestačilo to, dobrý stun, nakonec nevěští zas tak mnoho. Neon použije všechny spely v tuhle chvíli správně na to, aby se Semajka zbavila, ještě mu posílá pár headshotů na cestu. Jak to tu se ale rozhodlo chaseovat, tady přichází zbytek týmu a Vory se svým ambušem flash nakonec musí Dave použít na to, aby se vyhnul stunu od Tarkyho. Pozor, ještě sledujte River, kam teďkom přichází další teleport. Wow, tady jedu sopy, poušek brzo zaplatí za tenhle greed svoji cenu. Semajk chaseuje dál a dál, společně s Rusem zvládají zabít Neona a Vory tam dokonce si připisuje nějaký ten další kill. Dave společně s humanoidem se ještě popasovali s Necromartinem. Ale Dave asi padne také za oběť a přeženou humanoid, to by mohl být Baron Nashor pro hráč Exetusu. Uvidíme, jak se s tím humanoid popasuje. Neuvěřitelný overstay, co teďka převedla Esuba, podle mě. Tak humanoid 1v4 u Barona Nashora. Humanoid vyráží na mid. A je to možná škoda, protože hráči Exetusu nemají tolik životů. Tady by přes ten Shadow podle mě byl schopný hodně to poklírovat. Ale asi si humanoid myslel, že mají víc životů, nebo on ani neměl vardu, měl pouze ten svůj blutrinket. No a teďko Nextatus teda získali do své kapsy hodně goldu. Shutdowny přicházejí jak na Daveovi, tak na Pipouškovi, přidáme k tomu samozřejmě Barona Nashora, kterého získává Ekstatus. A jak jste správně zmiňovali, Esuba dává velký overchase a až možná, teda overstay, pardon, a až možná moc hladově si chtěli dojít hráči Esuby pro ten inhibitor, ten ale bude stát a Ekstatus. Dobrá defenzivní práce, Russo pro sebe získal nějaký ty killy, nějaký přišli i pro Warriora. Na Twitchově je tam teďkon další Drake, humanoid je poblíž. Tohle z toho draka začíná Esuba, Ekstatus možná chtěl tohle Twitch. Dotka? Na Poison, z těch 87 životů tam byl a na no, Poison. Procnout to Ečko. Never lucky. To si Pipoušek trošku nepohlídal, ale aspoň pro ně je to pouze zase ten Cloud Drake. Ale je to druhý pro Exetus, podívej se mi prosím tě, bude tam, modrá čára? Jestli tam bude ten třetí, že jsme se dočkali tak, něčeho nového. Teda. Jaký Drake je teďka? Já mám pomalu, tady má senzitivitu, Inferno. Je to Inferno, ten bohužel je k něčemu, takže neuvidíme tu auru, ale uvidíme aspoň souboj o Inferno. A já jsem chtěl vidět ty modrý, ty. Já vím. Never lucky. A vypadá to, že hráči Exetusu volí nějaký split zatím. Vory s Tarkym na botlane, je tam s nimi i Russo, ale přece jenom je tam zrovna humanoid. A Vory by se měla hodně velký pozor. Jenom, on bude ten target, na který se humanoid bude zaměřovat v každém teamfightu. A to za trefený kokon. Další trefený kokon na Semajka. Ale Pipoušek se pouští hodně agresivně. No, to bylo až příliš mnoho. Vypadá to, že Pipoušek se teď bude muset dojít do báze. Tady je humanoid. To je možná nějaká ta dobrá chvíle. Humanoid ale používá defmark. Nepoužívá. Proč? Ale mezi tím. Tři hráči Exetusu na botlane, vypadá to, že Tarky zruší svůj recall, ale tady míří hned čtyři hráči Esuby, tak nakonec ten Enchanted recall by měl stačit s tím Baronem, přesom trvá to jenom 4 vteřiny, než se dostanou zpátky do bezpečí. No, pojďme sledovat Esubu, která v Riveru teďko bude nahánět Necromartina, ten půjde do druhé části téhle z té řeky, a to do té její levé. Humanoid se svým Zedem, teďko na Raptorech okamžitě napingováno na něho od hráčů Ekstatusu. Russo přemýšlel o tom, že by se chtěl pokusit odchytit 9-0 ale hrajícího humanoida. Ale Semajk je pořád mrtvý, takže hráči Ekstatusu by si měl dát pozor, protože tohle by mohlo být 4v5 teamfight. Již Neon teďka se nachází na botlane. A já myslím, že jakýkoliv další teamfight nám hodně napoví, jak se tato hra bude vyvíjet dál. Že jakmile ty hráči Ekstatusu zdali toho Barona Shora, tak se jim hodně podařilo srovnat to tempo, které Esuba na začátku nasadilo. Tady už míří se Mike na midlane, míří tam i Neon. Celý tým Exetus je v tuhle chvíli připravený, Esuba proti něm bude čeknout na midlane. Dostáváme se do té ARAM fáze, v tuhle chvíli ale Neon míří na top lane bránit creepy a tady je odchycený sami, dostává okamžitě spear a do pilaru. Cosmic Radiance použitá od Tarkyho na to, možná aby trošku brzo. Exetus nedostal žádný damage navíc. Navíc Trundle ultimátka také použitá vlastně relativně už později, když už bylo jasné, že do toho teamfightu nepůjde. Teďka by se Esuba mohla rozhodnout pro nějaký range, ale sami má hodně málo životů, takže vypadá, že se oba týmy stáhnou, doplní si životy, dokupí nějaké itemy a počkáme,
jak se to změnil počkat, tak se Tarku naštěnou. Tady má ambush nastavený a míří společně k humanoidovi. A ten okamžitě dostává spoustu autoataků navíc, dotka na něm tiká. To znamená, že se nebude moct účastnit dalšího fightu. Spoustu damage tady Vory dozdává. Přes ratatata svoji Twitch ultimátku a to znamená jedinou věc. Extatus může pushovat týden na turret na midlane. No a dokonce se rozhodli jít ještě dál, healy. Přichází od Semajka, Russo se tady ještě pouští do samého Playful Trickster, ale trefený další stun. Vypoušek dostává zastunováno, ale Deathmark. A tady je Russo, čistí to, jak to jde, no. Russo to vyčistí jak Mr. Pro teďka. Nádherný teamfight ze strany Extatusu a oni ještě pokračují, nebojí se jí dále, takže opravdu tam to využívání toho stunu od Tarkyho se ukazuje jako klíčové. No. Tam Russo ve svém Playful Tricksteru, tam vlastně byl zastunovaný target. No, ale podívejme se na to, death timey jsou docela vysoké, 27 sekund zbývá v tuhle chvíli na samým. Neon společně s humanoidem budou ještě nějakou tu chvíli a Necromartin má svoji ultimátku. A tady byla použitá Necromartinová ultimátka, Dave dostává spoustu damage, protože byly stealnuty úplně všechny rezisty. Vypoušek je posledním hráčem z celého týmu Esuba a Exatus mlátí do nepřátelských Nexusových turet. A vypadá to, že každou chvíli domlátí i nepřátelský Nexus. A to znamená úplně jedinou věc. Extatus vítězí 2-0 v BO3 sérii proti týmu Esuba. No a přestože ta Esuba na začátku téhle hry vypadala docela dobře, že si to jako pohlídají, že to byla jenom taková drobná nehoda, co se v první hře stalo, tak teďka vítězí. No a vlastně stačil jeden grup, kdy celé to začal sami, kdy se nechal trochu odchytit na midlane a potom opět je to ta kombinace Taric a Twitch, kde Vory ve steltu s pomožitím toho stunu od Tarika nachází Zeda. Tuším, že to byl humanoid, kterého tam našli Warrior společně s Tarkym. No a celé to rozjelo pušovací lavinu na midlane a hlavně velice rozhodný dive na tier 2 věži. Vlastně viděli jsme fight u tier 1 věže, tier 1 věž, fight u tier 2 věže, tier 2 věž. Vlastně Extatus pokračoval a pokračoval, až si zničil samotný Nexus za jeden dlouhý push, to snad byly dvouminutové skirmiště, teamfighty a tohle si hráči Esuby hodně nepohlídali. No ona ta hra už asi nebavila, tak prostě řekli, tak teď tady hrajeme nějaký Aram, tak prostě to divneme a ukončíme to a bude to všechno v pohodě, kdyby něco máme, Tarikovou ultimátku. V pohodě, takhle se vyhrávají tituly, že jo, si řekneš, že už to nechci hrát, tak to jdu ukončit, stačí jenom zničit Nexus, že jo, no. Že, co jde? To je taková ta budova na konci mapy, kde takže Extatus jsou samozřejmě šampioni finále Playzone ligy. A já teď kouknu, jestli máme nějaký předávání cen, nebo něco takového, ne? Kdo se předává ceny? Takže my to uzavíráme. Pardon, to byla naše velice rychlá komunikace s reží. Takže ano, my to budeme uzavírat. Samozřejmě Extatus. Očekával jsem vyrovnanější souboj ve finále, ale Extatus si dokázali poradit s humanoidem a co naplat, že tam pobíhá 9-0 Z, když stačí jednou grupnout, zapnout ratatatat a jít do diveu. No a zaslouženě Extatus dokázal si poradit jak s Fraternitas 2-0, tak též velice přesvědčivým výkonem, tak teď i s Esubou a pro další průběh různých lig. Extatus vypadají, že začali trénovat a je to vidět, je to poznat na jejich hře a já myslím, že je zasloužený šampion. Já jenom s tebou musím souhlasit, já jsem před tímto zápasem typoval právě Esubu jako favorita i vzhledem k tomu poslednímu finále, které jsme mohli vidět právě i tady v Praze, kde Esuba si poradila s Extatusem ve finále 2-0, tak teďka to Extatus vrací poměrně stejnou kartou, taktéž 2-0, řekl bych přesečem výkonu, když tahle druhá hra z začátku nebyla nejlepší z jejich strany. Tak přišel tam krásný našorko, potom overextendu, který Esuba udělala a Extatus potrestal tuhle jednu chybu a odnesl si za to celou hru. Tak, dámy a pánové, tohle to už bude vše. Já jsem Pavel Mozal-Klaban, po mé pravici Roman Verimej Dufek, po mé levici sice nevidíte, ale Michal Bronko Šembera, tady tahle ruka, co se předem zjevila, tak to je jeho. A já vám samozřejmě děkuju za sledování Playzone finále a za celý štáb Playzone TV přejeme hezký zbytek večera a zase někdy u dobrého League of Legends.